Krásný večer, vážení přátelé, opět vás vítám u sledování našeho večerního živého vysílání, tentokrát v rámci takového astrologicko-terapeutického víkendu, protože včera jsme vysílali, jak se horoskop dá spojit vlastně s prací terapeuta. Dnes máme ale na programu povídání s paní Pavlínou Holancovou, která je terapeutka a také astroložka, ale tyto dovednosti vlastně využívá v práci se rodinnými konstelacemi a s různými typy konstelací. Já vás tady vítám, Pavlíno, krásný večer. Krásný večer a moc děkuju Avo za pozvání. A my jsme velice rádi, že jste k nám dorazila takhle aspoň virtuálně a jsme rádi tedy, že jste souhlasila s dalším vysíláním, protože my jsme spolu vysílali v létě na velmi zajímavé téma, a to zatmění v astrologii a jak nás toto ovlivňuje. Takže kdyby některý z diváků po skončení tohoto pořadu shlédnutí neměl dost vaší moudrosti, tak si může pustit ještě ze záznamu toto vysílání. Nicméně budeme si povídat o rodinných konstelacích, o systemických konstelacích a o různých druzích konstelací. A já mohu říci, že jsem tedy osobně byla na mnoha konstelacích a byla to na začátku mé transformace vlastně hlavní metoda, kterou jsem využívala k tomu, abych se posunula. Takže můžu říct, že jsem byla třeba na během x let třeba na 100 konstelacích. Takže se těším, co nového zvím, a poprosila bych Pavlínu, jestli by nejdříve se našim divákům představila, aby vlastně poznali, čím je, kým je. A můžete klidně říct, Pavlíno, také, jaké služby nabízíte vlastně, protože bývá zvykem, že diváci většinou se hned ptají v chatu, že by se k vám objednali. Takže klidně povídejte o sobě. Já moc děkuju za pozvání ještě jednou. Zdravím všechny diváky. Doufám, že mě bude dobře slyšet. Já jsem tentokrát zvolila takový velký sluchátka. Příště slibuju, že budu mít menší. Teda, že jsem tý maličko napouklý. Kdybyste mě náhodou neslyšeli, tak to nějak napište nebo něco, protože je možný, že kdybych se třeba vrtěla nebo něco, tak abyste dobře slyšeli. Já se vlastně zhruba nějakých 20 let věnu astrologii. To jungiánské astrologie je to taková speciální druh astrologie, název napovídá, čili je to hlubinná astrologie, předpokládá existenci nevědomí a vychází z hlubinné psychologie. A vlastně ten důvod, proč my jsme zavou jako připravili vysílání nad tématem osudu, je, že jsme nějakým způsobem chtěli přiblížit taky práci s rodinnými systémy a to, jak se vlastně dá kombinovat s astrologií, s arteterapií, s psychodramatem, či případně s čímkoliv jiným, s nějakou jako terapeutickou metodou. A já se poprvé stála v konstelacích zhruba někdy v roce 2007-2008. A vlastně to byl jeden takový dost silný zážitek pro mě. Takový ten wow efekt, kdy vy víte, že už to nikdy nebude stejný jako předtím. Čili možná tímto uvedu tu práci. Některé metody nebo některé dovednosti prostě člověk získá tak, že mu to vlastně přímo spadne do klína. Takže v tomto smyslu to setkání s rodinnými konstelacemi bylo pro mě skutku osudové. A já vždycky říkám, že vlastně ta práce s rodinným systémem, že to je něco, co je vlastně jako velmi hlubinné a je to velmi procesní, že nejde o to postavit jednu konstelaci, ale že jde o to vlastně nějakým způsobem se vlastně jako dotýkat pomalu nevědomých částí. Takže já jsem to poznala vlastně někdy v tom roce 2007 a ty rodinné systémy nebo ty rodinné konstelace, systemické konstelace, archetypální konstelace, organizační konstelace, vlastně to je metoda, která se neustále vyvíjí a vlastně nějakým způsobem kdokoliv se jí chce věnovat, ať už chodí na konstelace, nebo se jí věnuje terapeuticky, tak si volí svůj vlastní rukopis. No tak teď jsem takhle nějak jako úplně uvedla malinko, co to je možná.
Super, skvěle, už mám na vás další otázku. Takže já bych se vlastně chtěla zeptat od toho roku 2007, teď máme rok 2017, vnímáte nějaký vývoj této metody? Protože to mě docela zajímalo, protože já jsem vlastně začínala v tom roce třeba 2001 chodit na tento druh konstelací. Objevily se nějaké nové postupy třeba? Já bych chtěla říct, určitě, určitě. To je možná jako hodně zajímavá věc, že určitě je to vlastně jako progresivní metoda. Ona má spoustu příznivců, možná má i podpůrce, nebo jsou lidé, kteří velmi nadšeně chodí vlastně na to stavět si konstelace, dívat se, co se u nich v systému děje. Já se k tomu potom vrátím a přiblížím to nějak. Ale takový trend mám pocit, tak jak to zažívám třeba u svých kolegů, tak jak se dívám to, co je pro mě z toho, jak se dívám, jak stavím vlastně systém, účinné a pro klienta bezpečné a účinné, tak mně přijde, že se vlastně jako zkracuje doba, ve které, nebo po kterou se ten systém stojí. Nedělají se takový jako dlouhý řady v těch rodinných konstelacích se mnohem více kombinují vlastně určitý systémy, to znamená, počítá se s tím, možná o tom budeme taky ještě víc povídat, že vlastně ten člověk má různé vrstvy osobnosti, to znamená, že nějakým způsobem se v té konstelaci kombinují části osobnosti, práce s rodinnými příslušníky, případně nějaká jako archetypální úroveň. To znamená, jako velmi velkým způsobem se to samozřejmě proměňuje i s tím, jak velký boom a vlastně ta práce se systémem jako takovým zažila. Já jsem nad tím hodně přemýšlela, co by astrolog, tak se zabývám cyklem, to znamená cyklem astrologickým a tím, jak se pohybují planety samozřejmě a co nám symbolicky vzkazují. A vzhledem k těm konstelacím, když se teď jako dotýkám někde toho roku 2007-2008, tak vlastně v roce 2008 vstoupilo Pluto do Kozoroha a to je a velmi zásadním způsobem začalo vlastně transformovat celou tu osu rak Kozoroh, což je rodičovská osa. Čili já tam, kde je rak zodpovědný za rodinu a rodinný systém, tak Kozoroh je zodpovědný za společenský systém. A vlastně celá ta osa tím vstupem Pluta je vlastně jako transformována a bude až do roku 2024. A já myslím, že to je zrovna rok, možná by to a ta první generace konstelářů v České republice potvrdila, že kdy jako najednou začal veliký boom a zájem o ty rodinné konstelace, o stavbu systému. Jo, možná malinko teď jako už přichází jako na řadu i jiné metody. Já bych nechtěla říct, že nějaká metoda je jako samospásná, ale jako není to náhoda, proč se víc vracíme ke kořenům. Jo. Určitě to není náhoda a já tady z mého pohledu, já si myslím, že je to všechno ten rozvoj a zejména to zkracování té doby vlastně stavění té konstelace je určitě proto, že lidé jsou mnohem vnímavější, tečou se mnohem silnější transformační energie, tudíž už leckdo z nás má mimosmyslové schopnosti a dokáže vlastně naciťovat, dokáže se na to pole velice snadno nalaďovat a proto si myslím, že těm lidem třeba v těch konstelacích to rychleji zdochá takzvaně v uvozovkách. Souhlasíte se mnou? No, já jsem velký pragmatik, ale určitě bych si to nedovolila zpochybnit, to ne. Já se na to dívám taky tak, že vlastně není potřeba najednou vyřešit celý osud. Jo? To znamená, že ta vnímavost tam je samozřejmě důležitá, máte pravdu, že opravdu myslím si, že i takový rok 2012, jakkoliv to možná bude s ním malinko jako kliše, tak určitě spousta lidí zažili jako velký přerody po tom roce 2012. A to, co nám předtím připadalo jako nemyslitelné, tak dneska už je v podstatě velice jako i v klasičtějších terapiích, i v psychoterapii třeba mnohem víc uznávané. No, takže jako lidé jsou vnímavější, osobní rozvoj je něco, co tady opravdu od toho roku 2007, 2008 jako mám pocit, že zažívá obrovský boom. Jo, myslím si, že to není jako žádný tajemství. A to samozřejmě se odráží na tom, když jako zkušený klient, jestli se dá něco takového jako říct, přijde vlastně si se podívat, že momentálně se mu třeba nedaří. Protože přece jenom se pohybujeme na poli osobního rozvoje.
Čili není to nějaký jako dlouhodobý chronický problém, ale jako spíš třeba z hlediska toho, že se mu momentálně nedaří. Ale samozřejmě jako i tahle metoda je vlastně vhodná i pro lidi, kteří jako mají jakékoliv potíže. Já jsem třeba určitě pracuji i s lidmi, kteří jsou třeba na antidepresivech a oni to mnohdy konzultují i s odborným lékařem, řekněme, jako i s psychiatrem, který jim třeba po čase snižuje dávky. Čili já myslím, že dneska ta doba je víc otevřenější a je to člověk od člověka, lékař od lékaře a terapeut od terapeuta. Bude to možná také tím, že máme prostě lepší podmínky pro život, vlastně i třeba ekonomickým způsobem se nám daří a tudíž máme, nemusíme se rvát o ten holý život, jako to bylo třeba před, já nevím, 200 lety a dneska v tomto období už máme prostor pro to, aby jsme taky mohli něco cítit, ta doba prostě pokročila, že není tak drastická, že nejsou války, tady aspoň tady u nás nejsou války a můžeme si dovolit cítit, můžeme se dovolit navnímávat a tudíž, když to používáme, ty schopnosti, tak se nám samozřejmě jako zvyšují, protože to je jakákoliv jiná praxe nebo trénink, že? A já jsem se chtěla zeptat, vy jako člověk, který pracujete s lidmi, jaký máte náhled na osud? Naše vysílání bylo tedy předznamenáno jako máme osud ve svých rukách, vlastně otazník, tak máme osud ve svých rukách, jak vy to vidíte? To je úplně jako metafyzická otázka. No, já vždycky říkám, že vlastně máme osud do velké míry ve svých rukách. A to byl taky důvod, proč já jsem se začala zabývat astrologií, protože ta astrologie vám ukáže na symbolické rovině, jak moc ten osud ve svých rukách máte. A ukáže vám ale taky, kde vlastně, což si myslím, že je dost podstatné, ho mít nemůžete. Co nemůžete vyměnit, jo, vlastně, a co nemůžete změnit a co je osudem jako předurčené, je vlastně rodina, do které jste se narodili. Čili my, a to bohužel, nebo ne bohužel, ale vlastně všichni jsme to, myslím, zažili. Máme vlastně mnohdy potřebu jako odejít z toho systému, protože nás zatěžuje. Já myslím, že se to... Musím říct, že za těch zhruba 10 let, co se tomu věnují dost intenzivně, protože já od roku 2010 každý měsíc stavím nějakou skupinu, což je docela dost, si dovolu tvrdit, tak vlastně se mi ještě nestalo, aby, nechci říct, nebyl zdravý ten systém, on je zdravý, on má záchovné mechanismy, ale aby tam prostě se něco nedělo v tom systému, aby tam nebyl nějaký silný příběh. A vlastně, i když se mě ptáte na to, jak moc máme osud ve svých rukách, tak my vlastně dostaneme život a my ho dostáváme i s tím příběhem těch rodových linií. To je taková jako na nějaké jako metafyzické rovině se na to můžeme dívat, že díky tomu jsme se taky ale mohli narodit. Jo. Díky předkům jsme se mohli narodit vlastně. Bez jejich osudu bychom se nenarodili. A je to jako pro nás to samozřejmě znamená nejenom ty světlé stránky, ale znamená to i, že v tom příběhu vlastně jsou prostě dramata. A když se jich dotýkáme, tak je to těžký samozřejmě. A kdo zažil, každý má nějaký silný příběh a každý má v osudu místa, kdy musí třeba udělat změnu. A já myslím, že to jsou zrovna chvíle, kdy ten člověk vlastně potřebuje hodně podržet a třeba ty rodinné konstelace nebo systemické konstelace nebo práce s nějakou archetypální úrovní v tom systému. Třeba můžeme klientům klidně, nebo posluchačům, pardon, můžeme popsat. Tak to jsou právě ty chvíli, kdy člověk si může nechat postavit systém a vlastně začít zjišťovat, proč se mu ty věci dějí. Takže já věřím tomu, že máme osud ve svých rukách, ale důležité je, aby jsme ho brali se vším všudy. No. Já tady jsem vytvořila také takový kurz, jak navázat láskyplný partnerský vztah a tam také právě říkám lidem, že je třeba, jedno z těch videí, z těch 18 videí je o tom, aby člověk vzdal úctu těm předkům a těm svým předkyním. Protože pokud třeba velké množství mých předkyní mělo problém v partnerských stazích a ta manželství byla nešťastná, tak nemusí být pro mě snadné naleznout tady láskyplného partnera a funkční partnerství, protože prostě ta moje rodová linie
tedy reprezentuje nějaká dramata v tomto směru, nebo nějaký problém s intimitou a tak dále. A já tady jakoby učím nebo radím, že je vhodné třeba si vyhledat fotografie svých prababiček a třeba i doma si udělat takové posezení se svíčkou a podívat se na tu prababičku, nebo pro muže třeba pradědečka, že jo, a říct, prostě vzdávám ti úctu, že jsi měla těžký osud. A co jsem se naučila v rodinných konstelacích, takovou krásnou větu, dívejte se na mě, prosím, s láskou a přejte mi štěstí, i když já budu žít šťastně a vy jste nemohli. Mm. Jo, a je to takový prostě uvědomění si, že tam ten rodinný systém je, ale že my už nemusíme opakovat ty stejné chyby, ale je třeba mít tu pokoru a vzdát tu úctu vlastně těm předkyním nebo předkům. Souhlasíte? Určitě mně se to jako vlastně moc líbí, protože já myslím, že není jako důvod hledat nějaký jako velký složitosti v tom. Samozřejmě, že mnohdy prostě jako v tom systému jsou tajné věci, tabuizované věci, ale vlastně každý jako každá rodová linie, každý rodinný systém potřebuje zažívat rovnováhu. A tak jako to mluvíte, to je přesně o tom, že vlastně většina těch věcí se nám děje, když tam ta rovnováha není. A to vzdát tu úctu a možná ukázat i jako mladším generacím, protože dneska už se to moc nepředává, že vlastně předci jsou pro nás důležití, i když o nich třeba nevíme zrovna. Nebo jsme kvůli tomu, že nějaký strýc nebo bratranec nebo babička nebo dědeček s ním měli rozepři, tak vlastně my s ním nemůžeme jako fungovat, nebo protože vlastně se tam dělo něco tragického, že tam někdo zemřel, tak my budeme mít kvůli někomu třeba ambivalentní postoje a budeme mít partnerské problémy, nedej bože zdravotní problémy a tak dále. Tak vlastně i už jenom to, že vlastně na té hlubinné úrovni, jak vy říkáte, s pokorou, protože to musí zevnitř samozřejmě, jako začneme ty předky víc vnímat, začneme si uvědomovat, že tady byli dřív, že k ním máme nějaký přirozený vztah, vazbu, že k ním máme vlastně, že jsme s nimi jako emočně propojení, ať už si to jako vlastně jsme si to třeba do té doby vůbec neuvědomovali. Tak vlastně toto všechno, ta úcta, to vědomí toho, že tady jsou, že to neděláme vlastně jenom na ty dušičky, jo? Že to je někde jako to silný pro nás a má to v tom dennodenním životě nějaký místo. Já myslím, že jako jakýkoliv prostě uvědomění si, že ten systém je vlastně živý organismus. Já jsem, myslím, jako hezký pro termín emoční pole rodiny. To je takový jako Co to znamená? To emoční pole rodiny je vlastně to, že vy vlastně se narodíte do nějaké rodiny v nějakém pořadí. Starší sourozenec, mladší sourozenec, rodič posléze a tak dál. Ale vlastně té rodině, v tom původním systému jakoby máte nějaké místo a z hlediska toho místa jako vytváříte s těma druhýma vlastně nějaký vztahový pole, to znamená, máte k ním tím, na jakém místě jste se narodili, máte předem trošičku danou jako vazbu. Jo. A to emoční pole rodiny je takový jako, zkusme si to představit jako lakmusový papírek, který vlastně se neustále vlastně pohybuje, čili my když uděláme u sebe změnu emoční nebo prostě celkovou změnu, tak okamžitě se to nějakým způsobem projeví vlastně u všech členů té rodiny. To ono vlastně jako člověk, který se zabývá tím přímo jako rodinnýma konstelacemi, protože samozřejmě rodinnými systémy a systemický terapie tady existovaly i předtím, než vznikla, řekněme, ta práce s tím rodinným systémem, tak jako v podobě těch konstelací, tak ty rodinné konstelace jsou specifické, myslím, v tom, že oni jsou taky hlubině orientované. Jo, jako je třeba arteterapie, jako je třeba psychoanalýza hlubině orientovaná, tak i konstelace jsou orientované hlubině, protože předpokládají a pracují s nevědomím. Čili vlastně to, když vy si vyberete za nějakých zástupců členy vlastně svého rodinného systému a zástupce za sebe a necháte si je postavit jako systém. No, rozestavíte si je prostě tak, jak to cítíte, klidně se zavřenýma očima intuitivně,
To znamená, že to ale není realita. To je obraz, jak vy ho vnímáte nevědomně. A to je, myslím, hodně důležité, protože to je vlastně, vy máte nějaké místo v té rodině, a kdyby si tu konstelaci stavila maminka nebo otec nebo případní sourozenci, tak ona bude vypadat úplně jinak. No. Čili vlastně předpokládá to, že my pracujeme s vaším nevědomím, a když budeme pracovat s tím nevědomím a budeme tam integrovat nějaké věci, které tam nemají místo nebo které jsou tam destruktivní, tak se ale bude samozřejmě měnit i vzhledem k tomu, že vy se proměníte, tak se bude měnit jako i to emoční pole té rodiny. No, doufám, že to je srozumitelné, jak to říkám, nějaký možná i lehce odborné termíny. Jo, ale je to jakoby, to emoční pole rodiny je vlastně neustále jako otevřené, nebo jak to říct. Takový živý organismus. Já než položím další otázku, která mě velice zajímá, tak bych ráda přečetla reakci, protože už máme na chatu spoustu reakcí a sleduje nás hodně lidí, mám z toho radost a stále to číslo tedy stoupá. Mám tady tedy reakci krásnou, příjemnou, doufám, že vás dobře namotivuje do dalších minut našeho vysílání. Paní Dana píše, chcem se podělit s vámi, že Pavlína mi pomohla pochopit mnoho věcí, proč se mi dějou věci a jak se to děje. Já to překládám ze slovenštiny. Ale v životě by jsem si nemyslela, že děti mojí babičky, které zemřely, mají takový velký vliv. Takže super. A ještě vám tady Dana skazuje, že na můj život, ale díky Pavlíně, že měli tak velký vliv na její život, a díky Pavlíně, která mi pomohla to pochopit a vysvětlit, vřele doporučuji. Takže super, no, děkuji, mám děkuji. Radost. Takže myslím si, že vás to namotivuje příjemně a takové pozitivní reakce se vždy hodí tedy, protože stejně jako my příznaky transformace máme rádi, když nám tedy naši diváci řeknou, že je bavíme, že se jim to líbí, tak samozřejmě ta podpora je skvělá a myslím si, že takovou podporu potřebuje vlastně dítě i od toho svého rodinného systému. A když tam ta podpora není, tak je to samozřejmě těžší. A moje otázka zní, ale když se tady bavíme tady o této požehnané metodě, jak to funguje za prvé fyzicky, jak to probíhá, já to tedy vím, ale někteří diváci to třeba nevědí, a potom vlastně v rámci té otázky taková podotázka, co všechno můžeme stavět do té konstelace, protože já vím, že to nejsou jenom rodinné systémy, ale i jiné věci. Vlastně ta rodinná konstelace, já myslím, že ten termín konstelovat se původně používal jako v psychoanalýze. Je to něco jako vyjevit, jako otevřít, vlastně ukázat, jak to je. A konstelovat znamená vlastně, že vy přijdete s nějakou zakázkou či s nějakým problémem nebo s něčím, co vás zrovna trápí za terapeutem, čili za konstelářem. Můžete tam jít osobně nebo můžete jít na skupinu. A vlastně na té skupině si domluvíte s tím konstelářem ten problém a můžete si postavit buď tu rodovou zakázku nebo případně úplně jakoukoliv, to znamená partnerskou, zdravotní, finanční, cokoliv vás zrovna napadne, od zvířete až po stůl, jak říkáme my. Jo. Já myslím, že teď jsem to hodně jako zlehčila, ale vlastně ona se dá ta metoda používat jako téměř jako na všechno. Jo. Zní to hodně nehezky vůčení, protože to je samozřejmě práce s emocemi lidí a je to jako jakákoliv práce s člověkem terapeutická, tak je nutno brát potaz samozřejmě to, v jakém stavu on tam přijde nebo jak se cítí zrovna. A protože já si uvědomuji za ty roky, jak se tomu věnuju, že konstelace mají jednu výhodu, ale současně jednu nevýhodu. Podle mě teda, jsem nikde teda takhle nečetla, ale vnímám to já takto, že oni jsou relativně dost invazivní na práci s obranným mechanismem. Jo. Protože samozřejmě, vy když to vytáhnete z toho nevědomí docela rychle a ten člověk jako zástupce tam stojí, i když sedí jakoby na židli a dívá se, co se děje tedy v tom, co se děje v tom kruhu, tak, nebo respektive v té místnosti, kde si ty jednotlivé zástupce postavil, tak vlastně to pro něj může být jako docela náročné v tak krátkém čase v tom prožitku si s tím jako nějakým způsobem srovnat.
Samozřejmě my se tady bavíme o tom, že jsme zdraví nebo že nemáme nějaký velký jako problémy. Čili přijdete vlastně jako na to setkání, domluvíte si zakázku, popovídáte si s tím terapeutem, co vás trápí, a on vám doporučí z jednotlivých lidí v té místnosti si postavit ten systém. Když se bavíme o rodině, tak se samozřejmě staví původní rodinný systém, to znamená rodiče, případní sourozenci a případně další předci do toho systému. A když se bavíme třeba o těch zakázkách partnerských, tak si můžete postavit třeba to, proč můj muž je mi nevěrný, nebo proč se mi všichni partneři vzdalují, nebo proč mám zrovna sexuální problémy, nebo jo, takový jako docela důležitý věci, tak tam se samozřejmě pracuje. Může se to kombinovat. Hodně často právě ty, dá se to nazvat třeba mezigenerační vzorce nebo mezigenerační přenos, může za to, že v uvozovkách, že já si vybírám partnery, které si vybírám. Takže zase bude ten konstelář s největší pravděpodobností pracovat nejenom s tím partnerem současným, ale bude se dívat i na to, co se tam dělo v tom rodu předtím. A kde je třeba ten kořen toho, že já si vybírám partnery, kteří mi utečou, anebo si vůbec nemám místo pro to partnerství, vůbec tam jako neudělám místo pro toho partnera. Já bych si dovolila teď jenom takový malý příklad konkrétní ze svého života, abyste si trošku odpočinula, pak můžeme pokračovat také v tom, jaké tedy druhy konstelací můžeme stavět. Protože já si pamatuju, že mě vlastně většinou k tomu, abych se sebou něco dělala, samozřejmě jako většinu lidí donutila obrovská bolest. Jo, a protože jsem tvořila závislé vztahy a byla jsem prostě závislá na partnerech, takže většinou ta bolest byla obrovská samozřejmě. A já jsem právě šla takhle na konstelace, čímž chci říct, že se tady nemusí stavět vždycky celý ten hluboký rodinný systém, ale může se stavět třeba konkrétní situace, aby třeba, dejme tomu, jsem měla problém, že tady jsem žila 4 roky s mužem, kterého jsem milovala velice, ale prostě nebylo možné s ním dále žít, protože on byl závislý na marihuaně. A to jako hodně. A to tak, že třeba 20 jointů denně sám si dával. A já jsem teda prostě potom našla v sobě sílu a odešla jsem od něj, protože nebylo možné jakoby s ním dál bejt, protože vlastně už opravdu byl v takovém vegetativním stavu skoro. A teď stála ta konstelace. Já věřím tomu, že diváky prostě ta konkrétní situace opravdu pobaví. Jo. Já jsem vlastně tam brečila, teď jsem byla nešťastná z toho rozchodu a chtěla jsem prostě vědět, proč ten člověk jakoby... jako proč vlastně ten vztah jako takhle dopadl, že jakoby nebyl schopný se té marihuany vzdát a takhle, no a prostě konstelář postavil jeho marihuanu a mě a on prostě ten, co ho hrál, prostě jasně dal najevo, že on sice jakoby mě miluje, ale prostě naprosto se není schopný se té marihuany v tuto chvíli prostě vzdát, jo. Takže jsem brečela dál a pak jsem si našla někoho jiného, no. Ale prostě i takováhle situace třeba, jo, ale bylo to strašné, ale na jednu stranu na základě toho, jak jste říkala, že je to vlastně dost bolestivý vidět tu pravdu během pár vteřin takhle navostro jako před sebou, jo. A je to, jo, já jsem ty vztahy řešila mnohokrát a byly to konkrétní situace, ne, že nějaká prababička někde, ale prostě konkrétní situace, jo, kdy ten muž prostě proti mně stál a řekl, že dává přednost jako jiný ženě, jako jo. A to byly fakt situace dost jako silný, ale jsem za ně moc ráda dneska, protože vím, že zaplet mámu, že jsem třeba od takového partnera odešla, protože bych v podstatě, já jsem drogy vůbec jako neuznávala, nebyla jsem, nechtěla jsem konzumovat, a takže bych tam vlastně si takzvaně zničila život, takže ty konstelace mě pomohly i takhle v konkrétním případě, vlastně, že rychle to vysvětlili a bylo to jako daný, no. Já myslím, že diváky určitě budou zajímat i vaše nějaké kuriozní případy, jestli můžete třeba alespoň jakoby náznakem říct, a hlavně, které tady ještě druhý těch konstelací můžeme tady stavět, protože já vím, že se třeba to staví na i ve firemních systémech jako pracovník. Takže teď vám dávám slovo. Děkuji. Já jsem spíš, jestli můžu říct specialista, to je takový oblíbený slovo,
specialista na archetypální konstelace, protože se zabývám vlastně astrologií, zabývám se arteterapií, vzdělávám se psychoterapii, takže mě vlastně jako zajímají symboly a archetypy. Ale určitě se dá postavit jakýkoliv systém, čili firemní, organizační, staví se globální konstelace, to znamená, můžete si postavit osud České republiky. Vy v podstatě pracujete s jakýmsi, jako při práci s tím systémem se předpokládá, že každý systém, což je více než jedna jednotka, čili už ve dvou jednotkách máte systém, je tam dynamika, je tam interakce. Takže vlastně se předpokládá, že má prostě nějaký pravidla a má nějakou hierarchii a něco se mezi něma děje. Takže samozřejmě lidé, kteří mají svoje vlastní firmy a dějí se jim tam opakovaně nějaké věci, tak jako mají velké, jako mají konstelace firemní, organizační, mají velký smysl stavět, protože prostě jim to může nějakým způsobem tu firemní zakázku vyřešit. Většinou, ale to stejně skončí. A proto je to samozřejmě vždycky nutno nahlížet z hlediska i v tom firemním jako prostředí, z hlediska jako toho, kam vás ten klient pustí, nahlédnout. No, protože tady se trošičku pohybujeme na jiném poli než osobním. A dotýká se to samozřejmě mnohem víc lidí. Čili není to tak jednoduché, protože vlastně pracovat s firmou je jako někdy malinko složité. Tak jako stejně se dostáváte ale do těch individuálních příběhů. No. Dá se říct, že vlastně to, jak jsem tady řekla, na nějaký jako hlubinný úrovni, tam to někde cítíte, ten osud je prostě pokračováním vašich předků. A my, aniž bychom to mnohdy měli pojmenované, to cítíme. Jo? My víme přesně, že nechceme být popelář, nebo že nechceme být filmový kritik, nebo že nechceme být spisovatel, ale zpěvačka. Nebo herečka. Jo, a to, jestli to teda se nám podaří, to je druhá věc, jo. Jo. Ale jako to, že se to vlastně, ten osud, jo, proč třeba nemohl někdo dřív studovat, já se pak dostanu k těm konkrétním příběhům, které budou třeba, které přitahuju já si myslím, tak to, že se to promítne i do těch organizačních a firemních systémů, to určitě. Taky se s tím dá pracovat ve škole, to je prostě zajímavé taky třeba, že určitě jako na českém trhu velice známá knížka Patříš k nám, kterou napsala významná německá pedagožka. Tak ona pracovala s dětmi vlastně německých, s dětmi emigrantů v Německu, to znamená s Turky, s Chorvaty, s lidí, kteří přicházeli vlastně z bývalé Jugoslávie. A ty děti se narodily mnohdy v Německu, ale vlastně nepoznali už jako ten mateřský jazyk přímo doma. A ona s něma dokázala v té škole pracovat tak, aby se v podstatě zjistila, že se nikdy nemůžou naučit němčinu dobře, protože neumí dobře svoji mateřštinu. No, to znamená, že jsou vykořenění. Já to trošičku zjednodušuju, ale vlastně jakoby ty kořeny a předci se vlastně jakoby týkají úplně čehokoliv. To znamená, je to jako velmi silné společenské téma. A vlastně kdykoliv se nám jako něco děje, tak to z mého pohledu vždycky má jako nějakou návaznost na ten rodinný systém. Já, když jste se ptala na to nějakou jako zajímavou kazuistiku z toho, nebo zajímavý příběh, tak co já musím říct, teda jako těch příběhů je hodně a člověk ní má opravdu velký respekt, protože prostě je to vlastně osud je. Myslím si, že my můžeme do velké míry předcházet, aby se nám třeba ty dramatické věci děly. Ale někdy prostě, abychom zažívali vývoj, nebo abychom se v životě posouvali, tak prostě osud je větší než my. A když si ho postavíte do konstelace, tak vlastně zacítíte tu jeho velikost. Pokud ji necítíte, tak je možná někde něco špatně. Jo? Čili nejde o to s osudem bojovat, ale vlastně jako být s ním někde jako v souladu, nebýt s ním v boji. A co já, jak byste mluvila o tom, že my jsme vlastně čím dál citlivější a jsme schopni jako otevírat ty rodinný systémy a ta témata, tak je jasné, že generace našich rodičů a prarodičů, kteří vlastně zažili válku, nemohli vlastně, jakoby se, nebo se nedokázali jako k tomu dostat. Tak co já mám třeba jako velmi silný příběh, je příběh dvou žen, které, sester, který
vlastně se celý život soudili o majetek. Já myslím, že oni, ta jedna z těch sester ke mně přišla do terapie, bylo jí zhruba přes 50 v době, kdy vlastně ta její sestra na ní zase podala nějaký trestní oznámení nebo se prostě soudili zase o něco. A já jak pracuji vlastně s těma archetypy, s jednotlivými archetypy, tak vlastně tam je jeden i řecký mytologie archetyp Eris, čili bohyně války a sváru a chaosu. A nějakým způsobem vlastně jsme jako ten systém stavili i na archetypální úrovni. A vlastně nějak, myslím si, že ta žena tehdy, když sedíte vlastně a povídáte, tak já myslím, že já jsem tam řekla nějaký slovo, který se týkalo kolaborace za války. Já jsem řekla kolaborace a ona se tehdy na té židli sesunula, spadla. To není běžné, prosím vás. Ale ta reakce toho těla a toho všeho byla tak velká. Byla to velká, jako vlastně, ona tam téměř omdlela. A od toho celého se odvíjel vlastně ta stavba toho rodinného systému. Bylo to hodně vytěsněné, bylo to hodně jako někde vzadu schované. A takže kdybychom tu konstelaci namalovali nebo nějakým způsobem teď předvedli, tak se vlastně pracovalo s tím archetypem Eris, čili války. A pracovalo se tam s tím rodovým s příběhem, čili pracovalo, nebudu to teď říkat do detailu, jednak jako samozřejmě i kvůli anonymitě. Ale jako co bylo jako velmi silné, tam bylo to, že vlastně ona se nějakým způsobem vůbec jako spojila s tím a dokázala se, jakoby ona potom v té konstelaci, protože ten klient se může do té konstelace postavit, tak vlastně nějakým způsobem potom jsme od ní dostali zpětnou vazbu a ona řekla, že po 2 týdnech, co si tu konstelaci postavila, tak ta sestra stáhla trestní oznámení. A pro mě to byla tady jako velká satisfakce, protože vy samozřejmě pracujete s nějakým systémem, ale vy nikdy nevíte, co jako se bude dít, že to není úplně jako rovná se. Myslím, že to bylo jako pro mě jako hodně silné. Tak nevím, jestli jsem to teď trošičku jako nevysypala na vás, ale jako přišlo mi to, že je to hodně zajímavé, že vlastně myslím si, že často se vlastně v konstelacích do dneška, vidím to, jednak já jsem pracovala několik let v severních Čechách, tak tam je velké téma třeba odsun. Tak spousta lidí, kteří vlastně za války byli odsunuty, mají přerušený kontakt přes generaci s prarodiči, nebo jejich, jako ti prarodiče se sourozenci, tak se to hodně opakuje vlastně, ti odsunutí. Tak se to hodně třeba projevuje potom v partnerských vztazích. Na to bych se už fakt jako dala napsat téměř nějaká jako knížka, jo, jak je to jak přeskopírat. Nebo prostě ty válečné věci, ať už z první nebo z druhé světové války, jsou bohužel živé vlastně v těch generacích dodnes. Jo, samozřejmě někde úplně jako nejvíc je to vidět na obětech holokaustu, což jako není v Čechách úplně to nejvíc, ale jako taky je to samozřejmě velké téma v Čechách. Tak on vlastně holokaust je většinou zmiňován spíše tedy vlastně u lidí, kteří mají židovský původ, ale do těch koncentračních táborů samozřejmě odcházeli i nejenom jakoby představitelé židovské komunity, že jako v podstatě byli vyhlazováni i jiné jednak různé aktivistické skupiny, anebo kdokoliv se znelíbil, nebo třeba i Romové, že jo. Takže ono jako to opravdu je velice žhavé téma, jako bohužel pořád živé. Já jsem chtěla jenom k těm válkám říci, že tedy já mám to v rodině z obou stran, že tedy pradědeček mého otce zahynul v první světové válce a vlastně pradědeček mojí mámy zahynul vlastně v první světové válce. A oba dva jsou tam ty těžké osudy, že zanechali potomky bez prostředků a vlastně jejich manželky se museli tedy o ty děti postarat a na té úrovni teda té matky tam vlastně dokonce ta maminka teda porodila to dítě a která byla těhotná v době, kdy ten pradědeček jakoby umřel v té válce a do 3 let umřela, takže vlastně můj děda byl naprostý sirotek. A tam je teda zajímavé, že během tohoto léta jsme objevili takovou zajímavou věc, že tedy začínáme pátrat, nebo nezačínáme, ale víme, pátráme po tom rodě, protože ta prababička tedy zřejmě byla z nějakého šlechtického rodu, který přišel o majetky a velice schudnul. A bylo to jako velmi nepříjemné, takže se to prolíná jak na partnerských vztazích, tady toto, tak i třeba na nějakým
nebo neschopnosti pracovat s penězi, nebo blokování si hojnosti a tak dále. Takže i tyto věci rodinné konstelace mohou tedy řešit. A já jsem se ještě chtěla zeptat, tady máme spoustu otázek, možná v chatu, rychle se koukneme. Ne, zatím dotazy nejsou, ale chtěla bych tedy vyzvat diváky, pokud by se chtěli na něco zeptat, ať se po pravé straně v YouTube, jak máte, jak sledujete ten přenos, tak můžete na chatu se ptát. A také bych teda chtěla říci, že nám od začátku našeho vysílání stále stoupá počet lidí, kteří nás sledují. Takže věřím tomu, že za nějaký 20 minut už budeme na čísle, které přestoupí 100, což je docela velké číslo na vysílání, takže máme velkou radost. Takže Pavlína zaujala a proto ji nechám mluvit, abych dlouho nehovořila. A ještě jsem se chtěla zeptat vlastně, co je v podstatě příčinou toho, že je nerovnováha v rodině? Jaké kauzality tam mohou nastat jako takové ty nejběžnější? A taky, proč vlastně se tady na nás předávají tady tyhle ty neblahé vlivy? Jako, jak to funguje? Proč se to vlastně děje, je určitě jako složité, protože nějaký rodinný systém, jako samozřejmě nejvíc se musí brát v potaz to, když se v té rodině stane nějaká tragédie, to znamená smrt. Když třeba zemře u porodu ženy dítě, anebo zemře i žena s dítětem, tak v těch dalších generacích to ty ženské rodové linie nenačtou tak, že by se báli toho, že zemřou přímo u porodu, ale třeba například to načtou tak, že muž znamená smrt dítěte. To znamená, že to je ten způsob, jako on to není úplně, že by se opakoval vždycky ten příběh, ale že vlastně dá se říct, že se to i nějakým způsobem trošičku filtruje, ty příběhy, ale to téma, to jádro toho tam někde zůstane. Čili co nemá v systému místo, co je vytěsněné, nebo nějakým způsobem prostě je to pro ten rod příliš složité se s tím vyrovnat, protože u toho vlastně většinou jsou to existenciální věci, proto ty války tam byly takové jako náročné. Tak se to vlastně v těch dalších generacích vrací vlastně v běžném životě. Čili nedá se udělat jako úplný rovnítko rodového příběhu. Na druhou stranu, jako člověk, který se tím zabývá, nebo který jako to dělá většinou vlastně spíše z toho odborného hlediska, ale jako i samozřejmě se zabýváme svým systémem, je to pro nás teď jako hodně živé, že několik desítek let, tak jako vidí, že se tam dějí takový zvláštní jako náhody, jako kauzality. To znamená, například, když třeba nějaký dědeček zemře ve 32 letech tragicky, tak se to může zopakovat přes generaci u jeho potomků. Něco se v těch 32 může stát u jeho vnoučat. Jo? Ale nemusí ten člověk zemřít. Jo? Nedej bože, to se nikdy takhle jako úplně neopakuje. Každý systém se s tím vyrovnává po svém. Ale platí takové jako základní pravidla toho systému, že například, když někdo je černá ovce rodiny, tak samozřejmě do té doby, než tam dostane místo, tak se v dalších generacích takové černé ovce budou vyskytovat. To znamená, když tam někdo propije statek nebo si vezme ženu, která byla pro ten systém nepřijatelná, nebo ukradne něco, zavraždí, jo, fakt jako, nebo zemře a ta rodina je prostě, nebo emigrace je jako velice závažná pro rodinný systém. Uteče prostě třeba. Tak v těch dalších generacích udělají vlastně ti potomci, nebo jeden z těch potomků, jo, zase se můžeme bavit, kde se to víc děje, jestli je to u prvního sourozence, u druhého, u třetího, se to děje trošičku jinak, to je taky nějak jako i klinicky vypozorováno. Tak vlastně se dá říct, ale že takový černý Petr nebo černá ovce té rodiny tam bude prostě. Jo, že se hraje tomu rodinnému systému. Ani to není to, že by se obětoval, to je vlastně vždycky věc nějaké vědomé volby, ale prostě to emoční pole roviny má nějakou jako dynamiku. Jo.
a my vnímáme každý svoje místo a na duševní úrovni jsme si ho prostě vybrali, jestli se to dá takhle říct. Samozřejmě jako velká zátěž pro rodinný systém je třeba potrat. No, to je samozřejmě veřejné tajemství, nebo já myslím, že o té smrti těch dětí jsem mluvila, o tom, že když vlastně ženě, když zemře při porodu žena nebo dítě, tak se to zatím potom jako dál stojí ty partnerské problémy v dalších generacích. Samozřejmě taky zátěž jako z totalitního systému, to znamená, možná si to, jako my si to většinou neuvědomujeme, že třeba kolaborace opravdu byla velmi silné téma v Čechách. A jako může stát zatím, že třeba přicházíme často o práci, co se mi děje třeba. Víte, abych nechtěla dávat jako jeden příklad, abych nechtěla konkrétně spojit s nějakým jakoby s tím, že se to jakoby rovná, to určitě ne. Ale vlastně to, když budeme mít v systému kolaborace, tak vlastně to přiklonit se na jednu stranu pro ten systém, jako, nebo pro nějakýho, bude tam určitě nějaký jako člen toho systému, který bude hledat jako spravedlnost a rovnoprávnost a vlastně pravdu za každou cenu. Jo. Takže to je takový jako... to jsou takové jako základy, proč se to přenáší. Já znám rodiny, kde vlastně i přesto, že tam byly, nebo znám rodové příběhy, že přesto, že tam byly jako dramata a tragédie, tak to ještě nutně neznamená, že násilí a tragédie budou přežívat, jakoby, že některý prostě rody se s tím umí vyrovnat a některý ne. Na to neexistuje žádné rovnátko. Takže jsou to vždycky konkrétní okolnosti samozřejmě. Já bych se chtěla zeptat na takovou věc. Já jsem docela často v konstelacích viděla takový problém a docela se to často děje i v populaci, že tedy maminka má synáčka a synáček jí tak jako trošku spíš nahrazuje toho manžela, který sice tam je, ale ten systém je prostě nějakým způsobem nabouraný. Mamánek, říká se dneska mama hotel do 30. A co tohle může způsobovat? Třeba nějaké příklady, co jste třeba vy v těch konstelacích viděla. Jak se tohle to stává, že vlastně muž ztratí svoji pozici jako manžela, nahradí ho syn? Tak za to, že ten muž tam nemá sílu, jako ty rody se většinou jako zrcadlí ty příběhy. To znamená, asi není, jako vlastně asi je dost logické, že žena, která se bude bát mužů, tak ten její obranný mechanismus může být dominance, anebo to může být jako přílišná submisivita. Ale pokud jako to bude dominantní žena, která si bude vybírat ty muže, který prostě nejsou v síle, ale ani agresivní muž nemůžeme říct, že je v síle, jo, když by byla submisivní, tak tam vlastně jakoby ten muž tam nemá místo a on tam nebude mít ale místo ani jako otec. Jo. A když vlastně vedle té ženy je najednou jako, anebo je to z druhé strany, vedle toho muže, protože máme maminčiny, máme tatínkovi holčičky, to je stejný fenomén a terapie je mnohem starší než jsou konstelace, ale jako myslím si, že je to, díky moc za tenhle dotaz, myslím si, že je to vlastně jako hodně častá věc a opravdu se to děje dnes a denně, když pracujeme s rodinným systémem a většina mých jako klientů chodí se zakázkou dítě. To znamená nejenom to vnitřní, ale jako vlastně něco se u dětí v rodině zrovna děje. Tak je to, že ty děti vlastně jako chodí na to místo těch partnerů. To znamená, ať už je to teda mamánek, anebo ať už je to tatínková holčička. Vždycky je zatím to, že ten muž nebo ta žena prostě nejsou ve své síle. A partnersky tam vlastně jako nefunguje jeden z nich. A to dítě si tam ale přirozeně vleze, protože prostě tam místo je. A začne samozřejmě si tam žít tak trošku svým životem. Hodně často se to děje, my se tady pořád jako bavíme o nějakým jako relativně dost zdravým systému. Potom jsou samozřejmě systémy, kde máme jako týraný ženy nebo týraný děti, nebo je tam hodně prostě násilí. A takže samozřejmě v rodině, kde jeden z těch partnerů je závislý, tak... To znamená, že buď to třeba od těch rodičů nedostal, nebo
jo, s nějakým jako silným třeba otcovským nebo mateřským komplexem, tak vlastně vytváří ale jako okamžitě spoluzávislost těch dětí v tom systému. Jo. To znamená, že pokud je tam jeden z rodičů alkoholik, tak je, je vlastně v, tom, v té rodině, ale jsou spoluzávislé i ty děti. I když to třeba jako primárně geneticky viděno nemá úplně jako logiku. Ale jako není tam vlastně rovnováha. Nejsou tam ty role vlastně jako přirozeně dané. To znamená, ty děti tam potom nahrazují často partnery. Je to hodně bohužel častý jev a samozřejmě za hodně symptomy v těch rodinných systémech, protože dneska jsou dětem často diagnostikovány dysfunkce, a tak zatím stojí vlastně často jako nerovnováha právě vlastně v těch systémech. To znamená, že ty děti jsou vlastně, oni v tom emočním poli vlastně přebírají to, co třeba v tom systému nebylo buď přes generace jako vyjádřeno, čili buď smutek nebo vztek, nebo jsou vlastně už se rodí vlastně do takových jako dysfunkčních systémů a proto vlastně mají ty dysfunkce, jo. Že asi se, najednou se všichni diví, proč je tolik autistických a ADHDčkových dětí, když to teďka hodně zúžím, ale je to podle mě hodně dané i tímto. Dřív prostě se to samozřejmě jednak mnohem míň se tím někdo zabýval, ale vlastně já mám pocit, že jaksi kolektivně nebo globálně ty systémy jsou mnohem víc jako otevřené. A ty děti nám samozřejmě jako logicky zrcadlí to, co se u nás děje. To se může, to je vlastně, já myslím, že takový trend jako v té terapii a to i v práci s rodinnými systémy je dívat se na klienta tady a teď. Jo, čili pracovat s jeho jednotlivýma částma a dělat takové rychlé změny. To má své výhody a nevýhody. Jo. Samozřejmě hlubinná terapie taky pracuje tady a teď, ale prostě to zaměření je taky hodně na práci se zraněnýma částma, čili se vnitřním dítětem. A říkám to proto, že vlastně ty naše děti, když se nám narodí, nám vlastně jako okamžitě odzrcadlí to, jaký jsou ty naše zranění, jaký jsou ty naše dysfunkce. A ono je to, my jsme generace už, kdy je jako těžký se na to dívat, ale vlastně už nemůžeme zpátky, už musíme s tím něco začít dělat. Myslím, že to je takový jako globální téma, nebo jak to říct. Ono to, je to, myslím, jako častý, že rodiče přijdou a řeknou, tak naše dítě je ve škole nepozorné, nebo je vůči mě v těžkým vzdoru. Ale vlastně až za druhé se třeba ten rodič uvědomí, že taky trpí migrénama a že taky je ve vzdoru. A jako primárně to uvidí třeba u toho 14-letého syna. Jo? To myslím jako docela zajímavé téma pro práci s rodinnými systémy. A myslím si, že jako musím říct, že s tímto zrovna jako mám výsledky. Aspoň teda jako ze zpětné vazby klientů, že minimálně se jim uleví, že na co mně přijde, že kromě toho, že samozřejmě v tom rodinném systému ty věci dostávají pomaličku místo, když se s tím pracuje, nejenom jako na základě rodinných konstelací, ale i na základě toho povídání třeba s tím terapeutem, tak vlastně jako ty věci jsou procesní, ale co třeba u klienta, který je hodně zahlcený, přijde do té terapie vlastně jako hodně emocionálně zahlcený, tak mám pocit, že vlastně už po prvním jakoby postavení konstelací se ten klient dokáže jako ale jako jako začne to víc proudit, nebo jak to říct, já jsem si proto vytvořila termín, že se odhltí, jo, nebo prostě najednou ta energie běží tak, jak má. Jo, samozřejmě to není zázrak, ale to, že vlastně někde jakoby se spojí s emocema, který pro něj byly třeba nepřijatelné v tu chvíli. Já jsem ještě chtěla vypíchnout znovu to téma, zmínila jste téma alkoholismu. A vůbec takové té chemické závislosti, jako dříve tedy k dispozici drogy nebyly, takže ten alkoholismus jako byl takový klasický únik v těch rodinách. A to se také moc pěkně dědí, tady toto. A taky se výborně dědí, když měla dcera, tedy otce alkoholika, tak prostě ve svém budoucím životě neustále přitahuje partnery alkoholiky. A máte i s tímto zkušenosti, třeba s tou chemickou závislostí v konstelacích, dá se to nějak řešit toto? Já myslím, že to bych si úplně nedovolila tvrdit. Já jednak nejsem adiktolog, takže bych si to vůbec jako nedovolila říct. Jako samozřejmě závislost na alkoholu může mít jako spoustu příčin.
Alkohol je jedna z návykových látek. Já se na to spíš dívám tak, že vlastně to kompenzovat vlastně ty traumata nebo ty věci, které ty místa, kde my máme emoční díry návykovou látkou, je možná jediný způsob, jak ty lidi tehdy v té chvíli to prostě dokáží a zachrání jim to život. Jo. To neznamená, že je to samozřejmě cesta destrukční a dlouhodobě neudržitelná, ale je to jako v tu chvíli je to prostě asi jediná věc, kterou oni jako dokáží. A tam už nám jako nezafunguje vůle nebo nějaká disciplína, i když samozřejmě při té fázi toho léčení určitě. Ale jako musíme se na to dívat, že závislost na alkoholu v nějakém stádiu je prostě jako klinická věc. To je věc, kterou ten člověk... To je taková alchymie, proč někdo se dokáže vlastně dostat se závislosti na alkoholu a proč někdo ne. Já myslím, že kdo mě zná jako blíž nebo zná příběh mojí rodiny, tak ví, že jako v naší rodině prostě bylo jako byla těžká závislost na alkoholu a třeba můj otec se s tím jako vyrovnal dost pozdě sice, ale jako dokázal se s tím vyrovnat. Ale jak říkám, to je prostě jako velká alchymie, jestli to ten člověk zvládne nebo ne. Čili já bych asi o nějaké jako chemické závislosti, jako tam bych si jako úplně nebyla jistá, jestli se to dá jako řešit konstelačně. Jo. To dává takhle smysl, protože samozřejmě každý, jako tohle je otázka pro adiktologa, tohle je vlastně jako ty klinické věci, vlastně nemůžeme říct, že se dají řešit primárně konstelacemi, my se pohybujeme na půdě osobního rozvoje. Jo. Čili alkoholismus je prostě, jako to už je vlastně jako nějaká věc, která je nutná řešit s odborníkem. Já mám pocit, že ještě jestli k tomuhle můžu, protože to je, myslím, ještě nám řekněte, co je to adiktolog, aby jsme věděli. No, člověk, který pracuje vlastně s lidmi závislými na alkoholu, to znamená, nebo na jiných návykových látkách, a nebo třeba já myslím, že co přibývá teda i, musím říct, jako, že se to vyskytuje vlastně i někde jako v blízkosti, nebo chodí to, jakoby lidé chodí s tímto problémem, je, že třeba jejich partner je závislý na automatech, jo, nebo patologický lháři. Jo. To znamená, že jako to, že to v té společnosti je, že toho přibývá, to určitě. Jo. Ale že bych řekla, že je to jako chemicky nějak podmíněné, to určitě ne. No, to, já si myslím, že to byl spíš jakoby můj výraz, jo. Mělo to znamenat prostě ten alkoholismus jako takový. Chemická závislost, tím jsem chtěla říct, že závislost na látkách prostě buď na drogách, nebo na alkoholu, nebo třeba někdo čichá, toluje, nebo takhle. Prostě jakoby závislost na návykových látkách, tak. Já si myslím, že konstelacema můžete řešit spoustu věcí. Protože se prostě dostáváte vlastně k nevědomí člověka. A tam musíme počítat s tím, že tam jsou vlastně emocionální zranění, jsou tam traumata a ty jsou buď mezigenerační, anebo jsou nakombinovaná, prostě jsme je získali v dětství. A samozřejmě tak těžší zranění. A tady se třeba můžeme podívat na kořen toho, proč je někdo potom závislý na té návykové látce. Třeba to, když v systému někdo zemře a rodiče to potom tomu dítěti neřeknou. A on třeba neví, kdo je jeho otec. Čili pokud my nevíme, ale kdo jsou naši rodiče, protože dítě má právo vědět, kdo jsou jeho rodiče biologičtí a kdo jsou jeho biologičtí sourozenci. Tak pokud to ty děti neví a je jim lháno v tom systému, tak biologická či identita vlastně, to, kdo jsem já a co tady v tom životě mám dělat, to je tak jako vnitřní věc a bytostná věc. Tak pokud já to ale, pokud mi o tom někdo lže z autorit, které mě vlastně jako provází tím životem, jo, tak je možné, že potom já vlastně jsem tak zmatený v tom životě, že vlastně jako... A hodně často zatím stojí to, že třeba ten člověk toho otce takzvaně celý život hledá. Hledá ho skrze alkohol. Ale to je jako velmi zjednodušené samozřejmě. Mm-hmm. A nebo může dojít, já jsem zase jsem viděla v konstelaci velmi podobné téma a to je úžasný naprosto. Je to fascinující, jakým způsobem ten život může také fungovat, že tedy přesně žena nebo muž v konstelaci měli zájem tedy
měli problém, že neustále je něco pudilo cestovat a furt prostě po světě se vláčet. Jo? Mm-hmm. A už prostě ten člověk, ten jedinec už byl nesmírně unavený, ale furt ho něco prostě k tomu jakoby nutilo. A zkráceně tady ta konstelace proběhla tak, že tady bylo zjištěno, že právě celý život hledá po celém světě toho svého otce. Hmm. Jo, protože v tom rodinném systému to bylo právě tímto způsobem, že vlastně nevěděl, kdo je jeho otec, a to podvědomí vytvořilo vlastně tady ten tlak na toho hledat. Jo. A tam právě hlavně problém je, že když jsou ti lidé traumatizovaní a nabíhají tady do těchto jakoby programů, které víceméně jsou nesmyslný z logického pohledu, ale jako kompenzační jsou, tak ono uniká jim obrovské množství energie, kterou kdyby použili na rozkvět svého života v nějakým osvobozeném módu, tak by prostě ten život vypadal úplně jinak. Takže proto my se snažíme vlastně, nebo měli bychom se snažit tady ty traumata vlastně čistit, protože spousta energie vléváme do něčeho, co vlastně vytváří akorát stagnaci anebo bludný kruh. Takže to je prostě taková, to není úplně filozofický téma, to je prostě realita. A já bych si tady dovolila, máme tady skvělé reakce na chatu a máme tady také dotazy a jeden z těch dotazů mě velmi zaujal, takže já bych ho ráda položila. Paní Iva se ptá, dobrý večer, zajímalo by mě, jestli nemají účastníci konstelací problém s tak hlubokým odhalením sebe sama před cizími lidmi na veřejnosti. Osobně mě to už dlouho láká a zároveň se toho bojím. Takže co vy na to? Já s tím mám velkou zkušenost, samozřejmě přirozeně. Moc děkuju za tento dotaz, je velmi praktický. A já myslím, že ta skupina, která, aspoň to je moje zkušenost za těch 10 let zhruba, je většinou natolik jako homogenní. To znamená, že vlastně mají ti lidé podobné příběhy, jsou někde jako to téma té skupiny je určeno vlastně těmi účastníky té skupiny, to znamená, ono se mnohdy tvoří až při vzniku té skupiny. Jo. Ty lidi jsou takzvaně pořád na stejné, jakoby na stejné vlně, že to je hodně spojuje. Je to pochopitelné, že třeba lidé na malých městech mají obavu opravdu jít vlastně na skupinu, postavit si rodinné konstelace, aby se to vlastně jako nestalo veřejným tajemstvím, což naprosto chápu a v tom případě ale doporučuji jezdit třeba do Prahy, jo, kde je to anonymnější. Já neříkám, že nemůžete jezdit v tom městě, kde bydlíte, ale jako pokud je to pro vás moc, abyste se odhalila, tak to naprosto chápu. Jo, já myslím, že to je jako přirozený, že vlastně člověk si má jako chránit nějakým způsobem soukromí. Jo. Čili já si nemyslím, že konstelace... Víte, je to vždycky o tom, kdo jakým metodu nebo dovednost nebo vlastně způsob práce uchopí. A jako já si myslím, že ten trend je třeba, já musím říct, já jsem jako dříve ještě, když jsem pracovala v severních Čechách s kolegyní arteterapeutkou, tak my jsme třeba měli skupiny 30-40 lidí a já jsem to milovala. Jo. Já musím říct, že to je, když to zažijete, tak můžeme si říkat, jestli je to dobře, nebo jestli je špatně, co to má za výhody, o tom klidně si tady můžeme povídat. Ale pro toho konstelaře, který to zažije, tak ví, jaké to je prostě mít tu velkou skupinu, která je energeticky silná, která vám podrží to pole, jak to pole prostě živě pracuje. A já teď velice ráda vedu skupiny, kde je maximálně 10 lidí, protože já stavím každému konstelaci na tom svém setkání, ale nepracuju, nemám je velký, ty konstelace jsou malý, malujeme na tom setkání a na konci vlastně znova malujeme. Takže jako je to trošičku jako jiná práce, ale třeba preferuju to, že ta práce je mnohem procesnější, čili ti lidé v průběhu, já mám v Praze otevřenou skupinu po celý rok, je to vlastně, říkám tomu, podpůrná konstelační skupina, kde můžete vstoupit v průběhu roku, jezdí tam, ty lidé se tam střídají, je tam takové jako základní jádro, ale vlastně v průběhu toho roku, kdo potřebuje zrovna, tak do té skupiny může vstoupit. Ale jako jde o to vlastně, že jako jste v procesu, čili počítáte s tím, že za ten rok se třeba u vás něco uděje. A já mám skutečně výsledky, mám zkušenost v tom, že když třeba tam člověk přijde a zrovna potřeboval jakoby se podpořit antidepresivama nebo prostě nějakýma zúzkostňujícíma látkama, který mu
na úzkosti, třeba proti úzkostníma látkama, tak jako do 3/4 roku, do roka je třeba odložit. Jo? Ale že je to kombinace obého, že to není tak, že by třeba ten člověk řekl, buď půjdu na antidepresiva, nebo prostě budu chodit do terapie, nebo nedej bože si nechám postavit rodinnou konstelaci a tam mi něco odhalí, nebo někdo o mě něco zjistí. Vůbec ne, jako dá se to všechno jako kombinovat. A myslím si, že opravdu třeba v Praze je to anonymnější. Samozřejmě já mám semináře i v krajském městě, abych uvedla jako velikost toho. Tak že jsem ze Zlína, žiju ve Zlíně, tak i ve Zlíně mám konstelace a ty lidi jsou na to zvyklí, ale jako chápu, že někdo si chrání svý soukromí, tak dá se určitě jakoby přijít jako do většího města, kde je to mnohem anonymnější. Otázka je, proč si někdo panicky chrání své soukromí. To je taky jako zajímavé, že může mít zase trauma, které ho nějakým způsobem omezuje v tom, že by někdo mohl zjistit pravdu o jeho rodu, podobně. Já mám tady k tomu taky pěknou reakci, co psala tady divačka a psala, že byla, paní Gáby píše, byla jsem už na mnoha konstelacích, ten problém je možná na začátku, jako myšleno ten ostych, ale mezi lidmi, kteří jsou upřímní a otevření, to rychle přejde, jen musíte pustit rozum a nechat fungovat pocity. Tak já myslím, že to je senzačně vyjádřeno. A takže děkujeme, paní Gáby, souhlasím. A máme tady hned další dotaz. Tak paní Zuzana se ptá, my jsme to už možná trošku jakoby nastínili, ale pojďme se tomu ještě věnovat. Dobrý večer, jak je možné zastavit ten karmický osud v ženské linii a co proto udělat, aby se věci opakovaly? No já si myslím, že především je třeba zajít na konstelace, ale zkusme to udělat v nějakým širším rámci, o tom popovídat. To je moc hezky řečený, protože my jsme generace, který to od těch rodičů v nějaké míře prostě nedostali. Jo, jak jsem říkala, že ještě pořád jsou to generace, které byly ovlivněné silně válkou a to je prostě jasný, že ty priority a potřeby byly směřovány mnohem víc jakoby na to přežití, na postrání se o základní, jako, to znamená především jako najíst se, chodit normálně do práce, ale vlastně to, ty emoční věci tam byly jako druhořadé. A já bych to samozřejmě nechtěla takhle zjednodušit, ale to, že my jsme od našich rodičů něco nedostali, myslím si, že to je dneska v té terapii taky nějaký trend a proto se taky hodně pracuje vlastně s tím vnitřním dítětem v jednotlivých vývojových fázích. Ale to, že jsme to nedostali, prostě jako nám fakt nepomůže. Jo? To už je dneska realita v té terapie se s tím počítá. Prostě to, že my jsme to od těch rodičů nedostali, jako je víceméně takový veřejný tajemství. A teď jako co s tím? Já nevím, jestli bych to uměla jako úplně nazvat, když bych šla do termínu karma, tak se dostávám samozřejmě někde jako na duševní úroveň. Jo? To znamená, to je hodně věc, kde takový trošku tenký pole. Já nevím, jestli bych si dovolila říct, jako, že něco zastavit nějakou jako špatnou karmu. Já úplně nevěřím na dobrou a špatnou karmu, protože ten horoskop prostě ukazuje na individuální karmu. Jo, a to každý nějakou máme. A on říká, kde prostě my jsme zažili nějakou zkušenost, kde ale když tam se cítíme docela jako jistí, protože to známe, ale když se budeme pohybovat jako v životě v oblasti té zkušenosti, a tam můžou být i ta dramata, já se k tomu ještě jako dostanu, tak nezažijeme ale vývoj. Čili my máme často ale jako tendenci, a to zažívám, jednak je to moje osobní zkušenost, ale jako zažívám to i při práci s rodiny, s těmi systémy, že my máme jako velkou tendenci se identifikovat s těžkým osudem. No? Myslím, že toto ještě úplně nezaznělo. Ale že to vlastně jakoby, dneska ten trend té terapie není jako dívat se na něco, že to bylo jako těžký, ale že vlastně jako co s tím teda udělat, když zrovna tam byl otec alkoholik nebo maminka mi zemřela, když jsem byla malá. Jo. My se na to taky můžeme dívat jako na nějaký duševní úrovni, na příležitost. Jako, jo. Samozřejmě jako to je jako málo v tu chvíli, jako je potřeba s tím nějak jako pracovat terapeuticky. To znamená, že určitě pokud je tam třeba smrt jednoho z rodičů, jo, tak je určitě důležitá práce s vnitřním dítětem. To já myslím bezesporu člověk, který přijde o rodiče ve velmi brzkém věku, tak si myslím, že v nějaké fázi života určitě ho kompenzuje v partnerství. Jo? A to může být ale klidně pozitivní kompenzace, jo? Protože prostě on to nikdy nedostal.
s největší pravděpodobností ty role v systému prostě nefungovaly normálním způsobem. To znamená, že možná jako spolu nahrazoval partnera svým rodičům. A je možná, že tohle bude jediný způsob, jak se s tím v určité fázi toho života ten člověk vyrovná. Ale pak třeba přijde cosi, jako zaklepa na dveře osobní transformace a řekne, ale tohle už ti nebude stačit, mně jako duši už to nestačí. A v té chvíli já bourám mosty, pálím, co jsem měl vybudovaný s partnerem, který mi třeba dělal otce nebo matku. Já to velmi zjednodušu, prosím vás teďka. A vydávám se jako vstříc dobrodružství za něčím, co vůbec netuším, co je. Já bych možná jako potřebovala potom, jako když třeba jako někdo mluví o tom, že v tom rodu jsou nějaké jako těžké věci, pak bychom se třeba mohli víc bavit o nějakým jako konkrétnějším případu, samozřejmě anonymně. Jo. Ale myslím si, že jako je důležité dívat se na ty věci jako na příležitost. Jo. Protože to, že tam je na té úrovni té duše, to může znamenat, ale že vy se třeba už v tom dětství naučíte něco, co by byste prostě jako v normálních jako podmínkách nikdy jako nezískali. Jo. No určitě, určitě. To dětství, já si myslím, že opravdu třeba první 3 roky života, těhotenství, tedy prenatální vlastně život plus teda první 3 roky života jsou vlastně úplně klíčové a určující v tom životě. Já zajímavý zase příklad, který jsem si teď uvědomila, protože mám kamarádku, která teda má už 2 děti a protože od sebe bydlíme daleko, tak mi průběžně třeba posílá různě nahraný videa, jak ta malá holčička, který je teďka rok, jak třeba zpívá a podobně, nesmírně roztomila, ale teďka mi poslala třeba takové video, kde ta holčička sedí před notebookem a pouští teda na YouTube nějaký animovaný seriál, kde tam zpívají a to. A teď ta holčička už v tom jednom roce prostě kouká se na ten notebook, upřený zrak, a teď prostě něco jakoby se snaží zpívat. A já jsem si v tu chvíli uvědomila, jak naprosto fatální následky může mít třeba to, že dítěti nechávám se dívat na nějaký seriál, kde třeba je nějaký násilí nebo něco takového. Prostě to dítě do 3 let je taková houba, že nasaje absolutně všechno. A úplně samozřejmě nejhorší je, když nasaje to, že se rodiče hádají, případně když tam dochází i k nějakým násilnostem a to dítě prostě má doživotně strach. Protože 3leté dítě, prostě, když se rodiče hádají a třeba otec je v agresi a mlátí dveřma a tak podobně, tak to je prostě věc, která se zakóduje tak hluboko, že prostě se to řeší potom roky třeba na psychoterapii. Jo? No ale nicméně máme tady zase nějaké další dotazy a to konkrétní dotaz, který mi přijde zajímavý a myslím si, že by bylo super, kdyby jsme na něj našli nějakou zajímavou odpověď. Paní Monika se ptá, dobrý večer, co opakovaná nevěra manžela? Proč je mi manžel stále nevěrný? Co mi to má naznačit? Jeho nevěra a jaké jsou zkušenosti s konstelací? Tak to by bylo možná zajímavé, třeba i pro více dam, jak vznikají tyto situace. Já moc děkuju za tohle. Já myslím, že to je samozřejmě bohužel jako taky dost jako často opakované téma v zakázce klientů, ať už z ženské nebo mužské strany. Jako každý konstelář by řekl, že za nevěrou, a nejenom konstelář samozřejmě, by řekl, že za nevěrou jsou vždycky 2, čili 50% podílu má bohužel i ten, který je obětí té nevěry, jestli se to tak dá říct. A možná to oběť je tam právě to zavádějící slovo, protože my na nějaké hluboké, neuvědomované, jako někde hluboko v sobě vlastně my donutíme toho partnera, aby nám byl nevěrný. Proč to děláme? Může mít jako mnoho příčin. Může to být opravdu vzorec, který se opakuje někde z rodu. Může to být, a teď tam bude jako spoustu věcí, proč to bude. Jo? Třeba, že si mužů nevážíme, nebo že naše vnitřní žena, čili ta část, ženská část, která vlastně přiláká toho muže do svého pole, si nevěří a proto ten muž utíká. Ale někde na té hlubší úrovni se dá říct, že my jsme spolupachateli na té nevěře. Samozřejmě to je hodně těžký, když ten člověk v tu chvíli tu nevěru páchá, já mám s ním nějaký jako hluboký vztah a taky třeba děti, jo. Tak tohle vysvětlení jakoby klientovi nepomůže v první fázi. Jo. Ale jenom je důležitý vědět, že to, že je mi ten
člověk nevěrný, že si za to bohužel v nějaké části můžu já, protože prostě tam partnersky jaksi nemám místo, ale jako to, proč tam nemám partnersky místo, nebo nějaká část tam nemá moje místo, je dáno třeba mnou. No. Může to být obranný mechanismus té vnitřní ženy, že třeba já jsem tady mluvila o tom mezigeneračním, že když třeba tam ty ženy v tom rodu opravdu nedůvěřují mužům, protože odešli do války, protože jim nechali ty děti a oni se museli za té války o ty děti starat. Protože prostě protože zemřelo třeba u porodu to dítě, nebo protože zemřela matka i dítě, tak ty ženy prostě přestanou vlastně těm mužům věřit. Že na nějaký archaický úrovni, zase my jsme jako někde hloubš, než jenom na té logické úrovni, jako vlastně, když je žena těhotná, tak se potřebuje o toho muže opřít. No? Že to není jako z hlediska toho, jak se opíráme o otce jako svého jako děti, ale o to, že vlastně my v tu chvíli se potřebujeme o toho našeho partnera opřít. A když to ty ženy v rodu z nějakého důvodu nemohly zažít, tak tohle se v tom rodu třeba může dětit jako mezigenerační vzorec. Nedůvěra muže, nedůvěra žen v muže a nedůvěra mužů v ženy. To je vlastně jako bohužel úplně jako nejčastější. To, že my jako ženy nevěříme těm mužům. No? Nebo muži nevěří nám. Ale těch důvodů, proč to bude, může být spousta. Dá se s tím konstelačně pracovat. Jo? To určitě není něco, s čím se... Naopak to je jako velmi, velmi důležité, že vlastně, když si postavíte, si můžete vybrat zástupce za sebe a do konstelace si postavit sebe a partnera, tak ta konstelace většinou odhalí nebo ukáže to, jak vy to k tomu partnerovi opravdu máte na nějaké nevědomé úrovni. To je, protože ta práce s nevědomým je vlastně jako věc jako na té vědomé úrovni, nebo ještě jinak, vlastně na nevědomé úrovni není nic, co předtím nebylo ve vědomí, jo? Ale protože pro tu psychiku to bylo zatěžující, neúnosné, existenciální, tak vlastně ona má tak silné a v podstatě zdravé, jo? I když je to zvláštní, ale tohle jsou její vlastně záchovné mechanismy, čili to odštěpí jako v době, kdyby jí to ohrožovalo. Jo, to znamená věci, které jsou pro nás nepřijatelné. My prostě odhodíme do toho nevědomí, ale ve chvíli, ale to neznamená, že je tam můžeme nechat na furt. Jo? Protože my opravdu na duševní úrovni potřebujeme zažívat vývoj. Já myslím, že to je celospolečenské téma, jo? Že to není jako, se dostáváme k nějakým jako kolektivnějším jako jevům, kdy vlastně my bychom samozřejmě všichni chtěli žít v jistotách a jako změny nejsou věci, které máme rádi. No. A teď se, to bychom se teď dostali maličko jako víc na filozofickou úroveň, co možná můžeme, jako prostřednictvím třeba astrologie a toho, co se nám bude dít jako víc v cyklu. Ale myslím si, že jestli jsem teda zodpověděla trošku ten dotaz. Tak já si myslím, že určitě ano, ale dovolila bych si tedy to jakoby nezužovat jenom tady vlastně na to, co jste popsala, protože já zase třeba i s nevěrnými muži mám nějaké zkušenosti a jakoby někteří jsou natolik poškození sami ze své původní rodiny, že mají potřebu mít třeba 3 vztahy najednou, protože jsou natolik závislí na pozornosti nějaké ženy a na lásce nějaké ženy, že musí mít třeba 3 ženský najednou, aby co kdyby náhodou jedna mu dala kopačky, tak aby nezahynul, jo, ve své obrovské prostě bolesti a závislosti, aby skočil rychle na další vláček. Jo. Já myslím, prostě že to... Třeba že, jako konkrétně. Nemusí to být jenom o té ženské, ale proč si ta ženská takovýho chlapa sobě přitáhla? To je zase ta její část, jako no, určitě. A ještě s konstelací, já to jenom dořeknu a pak vás zase k tomu pustím. Na konstelacích opět jsem viděla nádherný příběh, kdy tedy muž, manželka, 2 děti a tedy řešili tam spolu, šli oni 2 spolu na ty konstelace, aby zachránili svoje manželství, protože manželka věděla, že on ji tedy podvádí, bydlela už jinde a on prostě to měl nějaký půlroční prostě úlet. A vlastně na těch konstelacích se jim podařilo to manželství zachránit a do dneška spolu jsou v pohodě a on to pochopil, ona to pochopila a našla třeba ta žena v sobě svoji vnitřní sílu díky tomu, že se musela odstěhovat od muže s dětma a prostě našla
tu nezávislost vnitřní a on se tedy poučil a taky začal tu rodinu mnohem více. Takže někdy ta nevěra, když se dobře uchopí, tak může naopak i tu rodinu více stmelit. Takže to jako byl nevěra, můj případ. Takže nevěra je vždycky příležitost, jo? To já si myslím, že jako ono samozřejmě pro člověka, který je, jak říkám, obětí té nevěry, protože ono je to na druhou stranu i ten, co jí páchá, takzvaně ten pachatel té nevěry, jako je třeba mu to vyhovuje jenom z části, tak je to pro něj jako je náročný. Jo? Ale stresující nesmírně. Stresující. Ale samozřejmě to nesnímá s něj zodpovědnost, protože on ji páchá. Ale já myslím, že to je jako dobrý brát jako příležitost pro změnu. Ale to, že vlastně ten muž opravdu jako potřebuje to udělat, to může mít jako tisíc příčin. Jako potom samozřejmě to může být typ člověka, jak jste to popisovala, který je takzvaný věčný mladík, který vlastně nedostal pozornost od matky natolik, aby ji potom nehledal celý život. No. Ale proč si teda ta žena vybere takového partnera, je potom na další zkoumání, to rozhodně. Já si přiznám, že teda jako zažívám spíš nevěry, ale to je opravdu jako typem lidí. Ke každému konsteláři chodí samozřejmě nějaký jako příběhy. To je v životě úplně běžné a myslím si, že to zažívá každý terapeut, nebo i když budete pracovat samozřejmě i na jiný úrovni s lidmi, tak budete přitahovat určitou skupinu lidí. Čili já teda úplně, že bych jako zažívala lidi, kteří by měli 3 až více partnerů, to teda musím říct, že v terapii nemám. Ale je to spíš jako jev, že myslím si, co mě teda osobně trápí, vzhledem k tomu, že mám samozřejmě dítě a vidím, jakým způsobem, kam ten trend spěje, tak já myslím, že to taky jako asi k tomu tématu osudu nějak patří, že nějak kolektivně, a možná to jsem tím spíš chtěla říct, mi přijde, že vlastně partnerství jako rodinný, jako rodina není úplně něco, je to v tak velký transformaci, logicky Pluto vstoupilo do Kozorova, čili jako rodina, všechno, co se týče rodinného systému, je v obrovský změně a utváří se znovu hodnoty, ženy se emancipují mnohem víc, čili ty role se nějak proměňují. To, kolik chce mít žena dětí a vlastně, kde muži si nově v tom hledají místo a jak se chce žena sebe realizovat. Tak tohle všechno možná jako na tom, jestli ten muž bude věrný nebo nevěrný, jestli ta žena bude věrná, nevěrná, jako taky hraje svý místo. Ale že mám pocit, že ten věčný mladík, jako ten Jungův slavný, nebo ten Jungův známý jako archetyp věčného mladíka, je jako vlastně hodně a hodně jako celospolečenský, že muži se moc nechtějí usazovat a nechtějí přebírat zodpovědnost a závazky. Nějak je to trend té společnosti pořád. No možná, že vlastně ty závazky jsou v poslední době příliš velký, nebo prostě ten tlak na toho muže, aby uživil rodinu a podobně, může být jako docela taky náročný. A já jsem třeba zase měla zkušenost právě s takovýmhle tady v úvozovkách děvkařem, že on byl pod tak obrovským tlakem, který si teda ale na sobě pracovním tlakem, který si na sebe vytvářel, že on prostě potřeboval neustále sex, aby se uvolňoval, protože to byla jediná chvíle, kdy byl schopný se uvolnit spod z toho stresu. A pak už je tam závislost jakoby na tom sexu vlastně a že manželka s dětma doma prostě s ním nemohla být neustále, takže to řešil těma milenkama a prostě vlastně to je taky taková jakoby nepříjemná kauzalita dnešní doby, že aby ten chlap tu rodinu zajistil, tak musí jako opravdu třeba v těch korporátních organizacích a podobně makat a prostě řeší to zase taky takovýmhle způsobem, jo? Že když bychom to vzali na bázi teda tantry, třeba indický, tak prostě tady tím způsobem on vlastně tu partnerku, ty milenky vysává, jo? Aby si doplnil tu energii, kterou na druhé straně, ale neustále tím workoholismem jako vyplejtvává, jo? Že to je zase takový koloběh smrti, jako trochu. Určitě, no. Určitě. Dějou, jako jsou různý druhy, proč muž prostě podvádí a třeba jenom v obyčejně to, že skutečně tedy v manželství manželka má na starosti ty děti, nemá sílu, už jakoby nemá dostatek síly na jako častější sexualitu a tudíž to prostě řeší jinak. Prostě doma má ty děti, to zázemí, tu manželku a prostě tohleto, protože třeba v té míře mu manželka není schopná ten sex zajistit, tak tohle to prostě řeší jakoby jinde. To se stává taky, jako docela, prostě kdo má tu větší potřebu sexuální, tak
prostě když je nesoulad mezi potřebama manželky a manžela jako, jako ve frekvenci třeba toho sexu, tak, tak se prostě děje tady tohleto, no. Ale řekla bych, že hlavně v dnešní době je to prostě trend, jako jo, že všude vidíte porno, sexualita na každém rohu, dřív to prostě takhle jako nebejvalo a jako na každém rohu nebyly nahatý ženský a nebyly ty svody. A plus ještě internetové seznamky, že jo. A ta emancipace žen, kdy je mnoho žen prostě velice sexuálně jako nespoutaných a otevřených, tak prostě od nabídka jako příležitost dělá zloděje, že jo. Jako myslím si, že dneska opravdu ta věrnost, to je věc, která je tady velice vzácná jako v tomhle směru, no. Ale no, když myslím, to neruší ten systém rodinej, tak si myslím, že jako někdy prostě může se to stát, ale problém je, když ten muž má 5 milenek najednou, jako to myslím, že už jako pro každou rodinu. Žena, já myslím, že dneska určitě. Opravdu ty role. Já myslím, že to je hodně důležitý téma, jako na který jste Avu narazila, protože možná jako o něm povídáme pořád, protože samozřejmě rodina se týká partnerství. Ale jako co já vidím, jako, a to není samozřejmě teď, ale ten trend u nás pořád takový je, že vlastně my, a myslím si, že i přesto, že se ty role prostě, a to vidím u klientů, že ženy se mnohem víc emancipují v tom smyslu pro nás, pro ženy pozitivním, ale i pro muže, myslím, je to pozitivní, když se žena seberealizuje. Jo? Nejenom z těch finančních důvodů, ale prostě protože ta partnerství se stávají mnohem více jako rovnoprávnějším, čili tam je větší rovnováha. Tak tohle zrovna i přesto, že ty role jako se někde jako začínají víc potkávat a že jako lidi spolu zakládají rodiny a přitom a klidně jdou muži jako na mateřskou, no, nebo prostě se stejně vlastně jakoby podílí na, nebo do velké míry oba podílí jakoby na těch finančních jako tocích. Tak i přesto, že ty tradiční role byly jiné, tak já myslím, že ten, vy jste to nazvala korporátním trendem, mě teď jako nenapadá jiný slovo, ale to, že my vlastně jakoby pořád v té společnosti jakoby musíme bojovat s tím, abychom dělali to, co chtějí ty velký, jako, který nám jako ty peníze dávají a jako vysávají z nás trošku tu duši. A teď já opravdu jsem hodně velký pragmatik, ale ten systém je takhle jako nastavený neustále vlastně jako produkovat výkon. Tak to je, myslím, jako buřič toho systému, ať už je to muž nebo žena. Protože my jako na úrovni duše tohle prostě dlouhodobě nemůžeme nikdo jako zvládnout. A tohle je neustále, víte, v terapii se vlastně na jednu stranu jako hodně pracuje s tím vnitřním dítětem a s tím, co, když si pojmenuju ty zraněné části, a jako, tak jako ty mě přestanou teda kácet, já poznám svůj vnitřní svět a budu citlivější na svůj vnitřní svět, na své potřeby, nebudu hledat u partnera. Ale jako na úrovni duše to je něco ještě jako někde jinde. Jo. Možná my jsme se tady toho úplně nedotkli, ale já myslím, že fakt je, to není nic nového, ale jako takový jako fakt ortodoxní jungiáni, jako byl třeba Hillman, jako pracovali hodně s tím, že ten člověk má jakoby v tom životě jako být jako v té terapii, protože tady se pracuje s nějakou individualitou, jo. Ale v té terapii zažívat jakoby nějaký kolektivní, mnohem kolektivnější trendy. Ale protože ten kolektivní trend je tak šílený v podstatě, to přeháníme, tak vlastně, jako, jestli tohle vlastně by nemělo být být mnohem víc jakoby, tématem pro nás. My se jako neúčastníme moc jako věcí veřejných, protože pro nás prostě motivace chybí. Že? Možná je to i zklamání z toho, jak to prostě probíhá jako po 20 let. 25 let po revoluci. Já myslím, že tohle je jako něco, že když budete v terapii, tak se budete zabývat tím maximálně jako systémem rodiny, ale vlastně jako by něčím větším už pro vás jako jo, tam jako v té terapii jako to, že bychom měli třeba jako by se podílet na nějaký komunitě, to tam prostě není, si myslím. A to by myslím do budoucna měl být taky nějaký trend, jo. Tak možná to přijde s plotem ve vodnáři. No uvidíme. Máme tady další dotazy a já bych tady ráda předestřela tady jeden dotaz, který uvedu, že je to teda trošku horor. Já doufám, že na to máme sílu, ale myslím si, že by bylo fér tady, když jsem četla všechny dotazy, to říct.
protože je to tedy něco, já pak tomu řeknu ještě svůj příběh a já vám tedy ten dotázek přečtu a potom jenom na vteřinku odběhnu a napojím si tady svůj notebook na nabíječku, jo? Takže vás nechám mluvit. Kdybych tu náhodou nebyla, tak jenom na vteřinku si odběhnu tady dovedle do místnosti. Takže dotaz. Dobrý večer, paní Naďa píše. V 11 letech mi zemřela maminka, otec jí byl, ubližoval jí a týral. Myslela jsem si, že maminka zemřela na nádor na mozku. Ale po mnoha letech jsem měla sen, kde mi neznámý hlas řekl, že otec matku zabil. Tedy zřejmě měla hematom na mozku, jak jsem si odvodila. Jak jí to udělal a proč? Bylo to velmi pravdivé a nechápu, že mě to nikdy nenapadlo. Od té doby nemluvím s otcem přímo, ho nenávidím, co s tím. Takže co by terapie tedy rodinnými konstelacemi mohla s tímto případem udělat? No, to je samozřejmě jako hodně citlivé téma. Já si myslím, že klientce by mohlo pomoci o tom začít spíš povídat nejdřív. To znamená, já si myslím, že samozřejmě i rodinná konstelace by mohla pomoci jakoby se k tomu tatínkovi přiblížit. Ovšem nepředpokládám, když, nebo neznám jakoby tu vy jste to vyjádřila tak, že tam je jako silná nenávist, čili jako nedokážu říct, jak, jak tady ani nejde o tu realitu, ale jak, jako co by bylo jako vlastně zakázkou, jestli je to vztah k otci, nebo jestli je to vlastně partnerský problém, nebo co přesně, možná kdybyste popsala, co by vlastně bylo pro vás tím nejlepším řešením, protože samozřejmě pokud je to obnovení jako nějakého vlastně kontaktu s otcem, tak by bylo možná dobré si o tom jako primárně povídat a poté si postavit konstelaci. Samozřejmě konstelace by pracovala i s tím, proč si maminka vybrala vašeho otce a případně s nějakou rodovou zátěží v tom systému. Je to samozřejmě smutné. Já většinou, když má klient jakoby tak silný jako dojem, že mu, možná tady jsme narazili na téma, o kterém jsme ještě jako nemluvili, a to je tajemství a tabu v tom systému, protože jako všechny systémy prostě mají tajemství a jsou nějakým způsobem od různých jakoby lidí, kteří to zkoumali, i jako kategorizovány, to znamená dokonce jsou temná tajemství v systému. Ale moje zkušenost je taková, že samozřejmě jako to tajemství jako nějakým způsobem se v tom systému většinou zjeví v nějaký době samo se projeví. Začne se buď jako chronicky projevovat v nějakých situacích, anebo třeba prostřednictvím snu nám opravdu přijde odpověď na něco. Čili my v hloubi duši víme, že to je jinak, než nám ti rodiče tvrdili, nebo než to tehdy jako vlastně byla oficiální verze. Ale možná by bylo opravdu dobré říct, jako co by byla co by bylo dobrým výsledkem té konstelace, nebo případně toho terapeutického sezení. Pokud je tam silná jakoby přirozená nenávist k tátovi, který vlastně by stál za, ať už je to pravda nebo ne, za smrtí matky, tak je přirozené, že tam ta nenávist je. Čili co by bylo teda dobrou, co by bylo tou zakázkou pro vás, jestli by to bylo vztah k otci nebo partnerský téma, jo, jestli si rozumíme takhle. Mm-hmm. Takže jako případně divačka může dopsat, co by pro ně bylo třeba důležitý nebo... Uhum. A máme tady ještě jeden dotaz, takový už jemnější naštěstí, ale ještě bych teda řekla tu svoji zkušenost v rodinných konstelacích. To už bylo někdy v roce 2004-2005, kdy jsem byla tady na konstelacích, kde se řešila taková situace, že tedy někdo měl předky, kde babička, vlastně bylo to tak, že dědeček měl nějakou milenku a prostě našli ho mrtvýho potom v posteli. A já jsem hrála právě ženu, která byla podezřelá, že... Ne, matku, babičku, vlastně bylo to tam zmatené, ale to je jedno. Jsem hrála tu babičku, která byla podezřelá z toho, že vlastně toho člověk, že tu milenku zabila. Ne, já jsem hrála tu milenku. Tak, zpátky, já hrála tu milenku. A teďka já jsem najednou viděla očích, jak jsem se tam postavila, jsem viděla v očích prostě té ženy, která hrála tu babičku, prostě tu smrt. Já jsem měla takovej strach. To bylo něco šíleného. Jako opravdu ty pocity jsou někdy nesmírně silný. A ještě v tu chvíli jsem cítila normálně tu sekeru v těch zádech.
Ona totiž, jako říkali, že vlastně tam došlo nějakému zabití jako sekerou, jo. A já jsem prostě cítila tu sekeru v zádech a teď ten strach, jo. A tu vlastně ženu, tu babičku zrovna hrála paní, kterou jsem měla moc ráda a s kterou jsem si tam povídala, byla hrozně hodná, úplně v pohodě byla, jo. A teď najednou, jak jsme se postavili do toho systému, tak se změnilo úplně všechno, takový obrovský chlad a takový strach, taková panika, já jsem se tam schovávala prostě, no. Takže jako tyhle ty věci jsou dost silný a ustát to je jako někdy, myslím, náročný nejenom teda pro tu duši, která si to staví, ale taky pro ty lidi, co to hrajou, jo. Ale bylo to zajímavý zážitek. Taky jako docela důležitý bod, že vlastně kdykoliv, my jsme tady o tom vůbec nemluvili, já jsem možná o té metodě mluvila docela málo, ale jako vlastně je dobré vědět, že když my si postavíme jako zástupci do té konstelace, čili není to naše zakázka, tak ale se nás to nějakým způsobem bezprostředně týká. To by bylo až jako úsměvný se teď zeptat, co by se týkalo vás, ale bezesporu ta existenciální jako zakázka tam mohla někde být, čili to spojení se ze smrtí na nějaký hlubší úrovni tam mohlo třeba minimálně jako spojit se s tím strachem z té smrti. To je velký téma v terapii, samozřejmě existenciální otázky. Takže já si myslím, že je dobré vědět, že když už teda v nějaký roli stojím a jakkoliv absurdní se mi to může zdát, teď to nemyslím jako na vás samozřejmě, tak posléze zjistím, protože konstelace, musím zopakovat, není prostě realita. I kdyby jsme my jako zjistili najednou, že v té konstelaci někdo není biologický otec nebo je vrah, nebo nedej bože, že tam bylo třeba zneužívání, tak my nemůžeme prohlásit z konstelace, nebo to je prostě neetické takhle jakoby říct, že to tak je. Ale na druhou stranu s tím klientem ten zážitek, ten prožitek, jo, samozřejmě začne něco hluboce dělat. A moje zkušenost je taková, že ta konstelace vám běží vlastně jako film, čili ona není jako realita, ale vlastně nějakým způsobem se věci, které vy jste si tam odžila v té konstelaci, tak se tam nějakým způsobem v životě třeba rok můžete zažívat jednotlivý sekvence té konstelace, čili ona běží od začátku až do konce. Jo? Tak v tomto smyslu si myslím, že se můžeme dívat i na to, jak hrajeme jako zástupci. Já myslím, že je taky důležité říci, že se do těch konstelací nejen staví tedy zástupci za určité lidi, ale že se tam třeba staví i za určité tedy právě ty archetypy a za ty symboly. A já jsem třeba několikrát hrála v konstelacích smrt. A byl to zajímavý zážitek. Jo. A tady v tomhle případě, že jsem teda měla ten panický strach a takhle, určitě jsem v reinkarnacích anebo v genetickém paměti sebou táhla pole toho, že mě někdo chtěl zabít. To si myslím, že má určitě každá duše jako tenhle zážitek. Takže jsem to tam nějakým způsobem jako také jako zažila, vyčistila. Nebo naopak jsem třeba byla tím původcem, tím agresorem a měla jsem si zažít zase ten pocit prostě toho, kdy, jako jak, co vytvářím v lidech, když vytvořím takovýhle strach. Jo? Že odžít si to, rozhodně se to vždycky člověka týká a je to zajímavý zážitek. Tak a teďka k tomu dotazu, který tady máme, je takový už jemnější a týká se to tak trošku těch ADHD dětí, jak jsme se o tom bavili. Takže paní píše, krásný večer přeji, nedávno, paní Klára píše, krásný večer přeji, nedávno jsem se svým 9letým synem byla na kineziologii ohledně jeho chování. Po tom, co má svůj záchvat agresivity nebo křičení, říká, že neví, proč se tak chová. Moc nám to ale nepomohlo. Nebyla by na to vhodnější konstelace? No, ale pro klientku, ne pro syna. Jo? Protože jakoby postavit 9leté dítě do konstelace samozřejmě jde, ale my nemůžeme počítat, jakoby, jo, to nejde o to, že bychom tam ty děti nemohli stavit, ale vlastně s nima se tak nepracuje, především proto, že oni vlastně nemají vybudovanou pevnou strukturu ega, že? Čili oni by vlastně jakoby ta vědomá úroveň a to pevné jádro osobnosti není vybudovaný, čili pro ně by to mohlo být jako velmi náročné. Nehledě k tomu, že ten kořen skutečně nebude, jo, tohle je velice časté, že vlastně děti jako prostřednictvím nějakého jako vzteku nebo vzdoru nebo vlastně nějaké silné, řekněme až afektivní emoce, upozorňují na ty rodiče na něco, co u nich jakoby se děje a oni s tím třeba nejsou ve spojení. Ten důvod tam může být jako různý, jo? To bych neuměla takhle jako od stolu říct, co by to bylo. Ale jako na postavení konstelace pro klientku by to určitě bylo skvělý téma a s tím mám opravdu velkou zkušenost, že těm dětem se uleví.
Asi ne úplně třeba hned po první konstelaci, ale samozřejmě někomu se může ulevit i po první konstelaci, tak bych to taky nechtěla jako jenom kategorizovat. Čili pokud ta motivace, jakoby, aby těm dětem bylo dobře, tak jako pokud by klientka chtěla, tak samozřejmě se s tím dá konstelačně pracovat. No, to určitě jo. Mm-hmm. No, je to prostě pořád to samé. Děti totiž nám ukážou to, co máme zpracovat v sobě. Takhle já to vidím a vnímám to, protože to dítě přeci jenom vždycky, pokud a čím to dítě je menší, tak tím jako je to jasnější tady tohleto. Protože zase jsem třeba měla jednoho známého, který jehož děti neustále měly nějaké úrazy. Hlavně ta holčička. Prostě někam šla, vylezla z auta, přijela nahoru, vylezla z auta a zlomila si nohu. Prostě jeli na vodu, vylezla z auta, sedli si na lavičku, spadla z lavičky, zlomila si ruku. Prostě pořád tohle to prostě tam probíhalo. Mohla to být volání té dětské duše o pozornost, jo? Že vždycky se to stalo, když byla s tím tatínkem, ale... Mm-hmm. Jo, takže on zase pocity viny, matka mu to, jako matka těch dětí mu to vyčítala, že jo, prostě, ale prostě věnoval se těm dětem málo a ty děti křičely o pozornost, takže prostě vytvářelo se toto, jako jo, to taky jsou takový propletence neuvěřitelný. No, ještě bych ráda řekla, že tady v tuto chvíli máme méně než 20 minut do konce, takže ještě se podíváme na nějaký dotázy tady. Jo, tak píše paní, která byla z toho hororového příběhu. Paní Nadia píše, ne, s otcem už se stýkat nechci, protože jsem cítila vždy, jak mě nemá rád, byla jsem vždy při mamince. Jen by mě zajímalo, proč jsem ten sen měla, abych konečně ukončila definitivně vztah s otcem, nebo proč. Já myslím, že to je jasný, aby bylo zvědoměno, aby vyšlo najevo. Já myslím, že moc děkuju za to, ono to samozřejmě jako... soucítím s klientkou, protože to je jako těžký příběh. Na druhou stranu ta tajemství v tom rodu, která, jestli jsem to pochopila dobře, vlastně tak ten sen, jak si ukazoval na tu odlišnost od té verze, která byla jako podaná těmi buď tím tatínkem, anebo nějakým jako lékařem. Čili nějakou autoritou. A těch důvodů, proč vlastně najednou jako přijde sen, takhle silný, jako může být hodně, ale samozřejmě je to opravdu na nějaký jako volání jako duše, čili jako na nějaký duševní úrovni, to může být jako období, kdy vlastně ta duše jako čeká na nějakou velkou změnu. Protože víte, proč jako jsem ráda, i že jste ten dotaz položila, protože my vlastně nemůžeme odejít z toho rodinného systému. Čili když my vlastně s těmi rodiči jakoby zpřetrháme ve svém životě vazby, tak si tím bohužel jako moc nepomůžeme. Je velký rozdíl mezi tím, možná to někde jako cítíme, jako smířit se s tím osudem a nějaký velký rozdíl jako utéct od toho nebo odstřihnout se, protože je to velmi těžké. Samozřejmě pokud ten tatínek nebo pokud je tam velký vztek přirozeně na toho otce a pokud jako vlastně přijde tady tento sen bezprostředně jako někde v nějaký fázi života, protože já nevím, kdy přišel, jak přišel, co se kolem toho dělo, ale ty sny jsou jako vlastně hodně často iniciační jako zážitky té duše. To znamená, že on může ukazovat na to, že ta duše po vás jako něco chce, třeba protože otec ukazuje, vztah k otci ukazuje na to, jakým způsobem my v životě dokážeme vlastně jako přijímat autority a jak se sami stáváme autoritami. Že pokud my vlastně máme vztek na... Víte, tam nejde totiž o to, že my máme jako vztah jenom k tomu konkrétnímu otci, který v tomto příběhu je opravdu velmi jako silně, jako dramaticky. Tak, ale jako to, tímhle způsobem se vytváříme jako jakýsi celý jako archetyp, či jakýsi praobraz toho otce, který vlastně ta zkušenost s tím otcem, ale pak vytvoří celý balíček otec, čili my ho používáme, ale potom na všechny autority v životě. To, jo, jestli to dává trošičku smysl. Čili vytvoříme si cosi jako vnitřního rodiče, vnitřního otce. A tady už se trošičku jako dostáváme do problému, protože ve chvíli, kdy my se s tím naším tatínkem jakoby vnitřně nesmíříme, ať už jako pomocí nějaké terapie nebo prostě jakým způsobem, tak samozřejmě co ale jako budeme promítat do toho světa i na ostatní autority. Čili
nebo můžeme, já to nemůžu samozřejmě tvrdit, protože neznám tu zakázku a neznám ten příběh, ale pokud se ptáte, proč přišel ten sen, tak si myslím si, že to téma té autority tam měl nějakým způsobem probudit. To znamená, jednak je tam nějaký tajemství toho rodu, který potřebovalo dostat místo. A na té duševní úrovni vy víte, že se tam něco prostě děje, že tam potřeba udělat změnu. Jo. Mm-hmm, tak já myslím, že to bylo hezky zodpovězeno, tady tenhle ten dotaz. A ještě jsem se chtěla ke konci ještě zeptat, jaké my máme vlastně role v tom rodinném systému, jaká je správná hierarchie? Tak já myslím, že jsou to jako přirozené role. Děkuju za tu otázku taky, protože jsem o tom ještě vůbec nemluvila, ale vlastně jako ten systém, především ten rodinný, má nějaký základní pravidla, to znamená, ti, kdo přijdou dřív, jsou větší a byli tam prostě dřív, čili to jsou ty rodiče, ti nám dávají ten život a předávají zkušenosti. A my v ideálním případě bychom se o ně měli opřít. Jo. A ti, co přijdou potom v tom systému, tak vlastně ti, co přijdou dřív, ale mají taky přednost. Jo. Čili potom samozřejmě rodiče jsou na stejné úrovni, a sourozenci jsou také na stejné úrovni, ale rozlišujeme, jestli je sourozenec starší, mladší, rozlišujeme smíšené systémy a to z toho důvodu, že samozřejmě, nebo je vypozorováno, že vlastně starší sourozenec má maličko jinou roli v tom systému než prostřední, než druhý sourozenec, nebo prostřední, nebo než jedináček třeba. Jo? Čili jako to je takový jako úplně základní. Jo? My samozřejmě hodně často, co se děje, a dá se s tím krásně v těch konstelacích pracovat, když jsou zaměněné role v systému, souvisí to, jak už jsme s tím mluvili, souvisí to často s tím, že vedle toho partnera je místo. A to znamená, že když my si jako dítě, a to se nám možná, jako nám všem někde jako dělo v dětství, jsme se postavili buď vedle matky za toho partnera, nebo vedle otce, tak ale dojde k záměně rolí jako i u nás, jo, jak jsem o tom mluvila, o té spoluzávislosti. To znamená, že najednou jsme třeba z hlediska hierarchie toho systému, jsme větší než otec nebo matka. Jo. A začneme s tím druhým rodičem ale bojovat. A to se vám potom přenáší ale i do partnerství. To znamená, když já zkusím dát příklad té tatínkovy holčičky, když já budu tatínková holčička, tak budu bojovat se svojí matkou a všechny ženy mě budou třeba ohrožovat. Takže si budu tatínka trošku zbošťovat, ale zase už jsem se vdala za svého tatínka v vozovkách a taky jako najít si muže pro mě může být problém, protože takového muže, já už jednoho muže mám jednak a takový muž jako nebudu, tak na takovýho muže a vlastně jako takový muž není už jako to je, ten tatínek je tam na piedestálu, jo, čili vlastně tam bude tendence jako zaměnit tu roli, tu přirozenou roli, čili nejdřív je otec a matka a potom jsou děti, jo, a já se tam nemůžu přirozeně opřít o tu bezpečnou náruč té matky. Já tam nějakým způsobem zastoupím její místo. Jo? Někdy to, většinou to samozřejmě není tak, že my jako děti bychom chtěli, nebo že ty naše děti by chtěly. Jo? To je, většinou je to mnohem složitější a za mnohem dramatičtějších okolností. Jo? Jestli to dává smysl. Mezi sourozenci je samozřejmě taky nějaká rivalita. Přednost má starší sourozenec, ale ne snad v tom smyslu, že když se první sourozenec nevdá nebo neožení, tak ten druhý nemůže, to takhle ne, jo. Ale prostě on tady byl dřív v tom systému. Člověk, kdo přijde dřív, má přednost. Já bych tomu řekla jenom takovou menší vsuvku. Tohle je nesmírně zajímavé a myslím si, že leckdo z vás tu sourozeneckou rivalitu zažil, vážení přátelé, kteří se na nás díváte. U mě je to roztomilý, já taky mám starší sestru a moje nejlepší kamarádka má taky starší sestru. A máme tam prostě, přitáhli jsme se samozřejmě z nějakých důvodů, my jsme spolu kamarádili, že máme podobný ty pole. A je tam taky vtipný, že moje sestra byla o 5 let starší a vždycky byla ve všem šikovnější, že jo, samozřejmě jak já jsem rostla, tak ona byla chytřejší, vzdělanější, byla dál vyspělejší a tak dále. A já jsem, prostě to dítě si to neuvědomuje, že je malý
a že teda nemůže soupeřit s někým, kdo je o 5 let starší, že jo. Ale prostě to poměřování tam pořád probíhalo a moje sestra je jakoby moc šikovná třeba na malování a na tady tyhle ty věci, vždycky byla jakoby šikovnější než já. A sestra tý mý kamarádky, ta starší, to samý. A vtipný je, že tady ona třeba, tam moje kamarádka do dneška mi třeba spolu konzultujeme to, že ona si jakoby řeší komplex, že taky je šikovná, že není ta nešikovná prostě mladší sestra a tak mi třeba posílá fotky, jak udělala něco hezkýho a tak dále a touží vlastně potom, aby se mi řekla, že to je pěkný a že je moc šikovná, jo. Ale prostě víme to obě dvě, že vlastně si tam řeší ten komplex a to poměřování se mezi těma sourozencema, to je opravdu šílená záležitost, jo, že dokonce existují úplný systémy, že je prostě syndrom prvního dítěte, syndrom druhého, prostředního dítěte, syndrom Benjamínka, jo. Že fakt jako to tam může být a když jsou ty dvě holky, když jsou ty dvě jakoby dcery nebo sestry, tak tam může probíhat hodně potom v budoucnosti třeba v dospělém věku žárlení na jiný ženský, i když třeba vůbec není důvod jako vůči nějakému chlapovi, a protože prostě tam není vyčištěný, že třeba ty rodiče nedokázali dát lásku těm dětem obom třeba stejně, nebo třeba se i snažili, ale v nějakých klíčových momentech třeba tam proběhly nějaký ublížení, jo, nějaká bolest a pocit méněcennosti a už to jede, jo. Takže když jsou ty dvě ségry, tak někdy to tak může být u kluků to samý samozřejmě. Zase kluci spolu soupeřej, kdo je rychlejší, kdo je silnější, kdo dřív najde nějaký ženský, jo, kdo má první sexuální zážitky, kdo má první cigaretu a takovýhle, jo. Je to samý. Ženský spolu soupeřej úplně stejně jako muži, jo. Jo, je to úplně to samý, ale v jiných zase kategoriích, jo, v jiných disciplínách takzvaně, jo. V jiných disciplínách určitě, jo. No, takže to probíhá jako docela jako běžně. A já jsem tady ještě koukala, máme tady krásné reakce, takže reakce máme například jinak paní Naďa, který píše, že velice děkuje za odpověď, to byla ta paní s tím pohnutým osudem. A paní, děkuji za odpověď paní Pavlince a myslím, že má pravdu v tom, že mi to, že jsem ten sen měla, pomohlo konečně ukončit vztah, protože otec mě hodně zesměšňoval i teď, když už jsem sama babičkou a je mi lépe. No, tak to je teda opravdu silný osud, ale z mého pohledu duše si volí tedy rodinný systém, do kterého se narodí, takže asi je třeba přijmout za to zodpovědnost a udělat už zatím konec. A jinak paní Zuzana píše, děkuji za fantastický večer, už je tady doba, kdy je nejvyšší čas poslouchat svoji duši a odkazy předků. Ano, s tím se ztotožňujeme, to je skvělý. A paní Klára píše, děkuji moc, hrozně moc fajn, že děláte takové videa, byla bych moc ráda, kdyby se tento živý vstup na YouTube nechali. Určitě vás finančně podpořím. Krásný, paní Kláro. A všem ostatním říkáme, že tedy všechna naše videa, která tedy děláme živě, vždycky na tom YouTube zůstanou. Pokud se něco nestane, například, že skolabuje technika, nebo že se to vysílání nějakým způsobem nepodaří, tak to mažeme, ale jinak všechno samozřejmě tam zůstává, takže si můžete najít veškeré naše vysílání prostě v archivu tady na YouTube, ale i na našich webových stránkách příznakytransformace.cz. Tak to jsou, myslím, pěkné reakce. A ještě tady máme paní Miluška píše, zdravím Pavlínu a vřele jí doporučuji, neznám lepší odbornici na rodinné konstelace, děkuji za pěkné povídání. No tak fantastické, myslím si, že večer se docela vydařil, máme tady teď dokonce 7 minut, takže co byste nám ještě ráda řekla, paní Pavlíno, na závěr, jinak dámy a pánové, myslím si, že to bylo tak šťavnaté téma, že jistě budeme třeba za měsíc pokračovat a najdeme zase nějaké vhodné příměry a vlastně nějaké zajímavé situace z těch konstelací, to my si tady určitě připravíme a budeme se věnovat taky trochu těm astrologickým konstelacím. Takže ještě nám povězte, Pavlíno, na závěr, rozhodně řekněte webové stránky, kde vás diváci mohou najít. Já mám webové stránky hodně jednoduché, moje jméno je Pavlína Holancová, čili www.pavlinaholancova.cz. Tam se můžete i dočíst, jaké semináře dělám. Já pracuji hodně s klienty i v krajině. Tím, že vlastně vycházím z té astrologie, tak je ten můj rukopis je opravdu takový jako práce se symbolem a s archetypem. Možná příště to víc vysvětlím, protože asi bych na to potřeba větší prostor. Ale co bych mohla divákům říct, a to by vás možná mohlo zajímat,
týká se to osudu, ani se to netýká primárně tak těch konstelací, ale nějak je to s tím samozřejmě propojeno. Tak my od roku vlastně letošního máme, protože v tom horoskopu ten horoskop umí ukázat, co se vlastně jako momentálně takzvaně konstaluje, to znamená, co se vlastně děje na nebi. A vlastně ta témata toho směřování, té životní cesty, jsou hodně vlastně symbolizována v horoskopu pohybem severního lunárního uzlu. A ten je v této chvíli ve znamení lva. A ještě tam, pokud se nepletu, minimálně rok a půl, až skoro 2 roky, abych to teď musela přesně spočítat, bude. Čili od letošního února máme vlastně jako velkou příležitost všichni si hodně šáhnout do té práce vlastně na vlastní seberealizaci a na vlastně takovým tom sebevyjádření. Já jsem tady o tom mluvila, že hodně se v terapii pracuje s vnitřním dítětem, já s ním často pracuji, protože všechno vlastně jakmile začnete vlastně pracovat s tím emočním polem rodiny, tak se okamžitě dostáváte vlastně i k těm zraněným částem, k tomu se říká potom, že to dítě si vlastně vytváří takzvané strategie přežití. To jsme skoro jako ve válce. No, protože my prostě bojujeme v tu chvíli o to, abychom byli přijatí, to je třeba základní životní potřeba, je být přijatý a tak dále, tak dále. Takže vlastně a v té terapii nějak pracujete s tím, že ty strategie už vám nefungují. Tudíž, že vlastně v určité fázi života, jako samozřejmě té dospělé části života, je nutné jakoby s nima pracovat a nějakým způsobem je transformovat. No. Takže já, když tady mluvím o tom vnitřním dítěti a o těch kritických hlasech, které nás neustále tyranizují, respektive to naše vnitřní dítě, tak vlastně to, co my teď ale jakoby v tom osudu máme jakoby nejvíc, je, že i přesto, že nejsme v žádné terapii a nechodíme na rodinný konstelace a vlastně to vnitřní dítě si neustále volá o pozornost a možná jsme zrovna frustrovaní, když se chce sebe vyjádřit a sebe projevit, tak, ale současně jsou tam jako velké zdroje. Jo, že vlastně my jsme tady o tom jako nemluvili dneska, ale vlastně ten rodinný systém nabízí jako hodně zdrojů a hodně podpory a možná jako si každý z nás najde svůj vlastní způsob, tak jako jste si třeba vy našla abo svůj program, kterým ukazujete divákům, jak se to dá. Samozřejmě, že to je věc, která je známá, ale prostě dá se dohromady pořád, který vlastně může divákům ukázat, jak se to dá třeba dělat. Jo. A to může být jako léčivé i pro vás, i pro ty diváky. A já si myslím, že tohle je vlastně jako chvíle, kdy to sebevyjádření, kreativita, uvědomování si hlubší individuality je vlastně teďka momentálně místo, které nás bude jako provázet minimálně ještě do roku 2019. Jo. Že to je jako možná na závěr takový jako i povzbuzení, že otevřít se opravdu vlastní autenticitě, i přesto, že u toho zrovna není terapeutická podpora, protože ta duše prostě to někde takhle jako cítí. Jo, že tohle je ten život, že vlastně v tom životě jsou i ty pády. Já samozřejmě jako nemyslím, že člověk, který se cítí špatně a má pocit, že má propad nebo má deprese nebo úzkosti silné, jo, že by neměl vyhledat terapeuta, to určitě ne. Ale, a ta míra je samozřejmě na vlastní zodpovědnosti. Ale jako ten osud je, jako věřím tomu prostě, že na nějaké hlubší úrovni jako všichni cítíme, kde je naše jedinečnost. A zrovna myslím, že teď opravdu s tím severním lunárním uzlem ve lvu se můžeme mnohem víc jako projevit a uskutečňovat naše sny. No, tak nějak jako mám pocit, že to jsou jako výrazný roky pro nás. Mm-hmm. Rozhodně souhlasím a jsem si jistá, že to tak je. A myslím si, že všichni tím, že přijímáme zodpovědnost za svůj život, tak dostáváme více a více darů. Nejhorší je zůstávat v poloze oběti a myslet si, že nějaký pambíček nám všechno tady dá zadarmo, anebo že pokud nedá, tak za to může on a ne my. Přijmeme zodpovědnost samozřejmě jenom do určité míry. Některé věci ovlivnit nemůžeme, ale když přijmeme zodpovědnost, tak se staneme tvořivou osobou, tvořivou bytostí, která si tvoří ten život sama. Vlastně pravda je to, v co věříme my, to je taková jako
hluboká filozofická glosa. Já vám tedy v tuto chvíli děkuji, Pavlíno, za krásné vysílání. Ještě vás nechám se rozloučit s diváky. Krásný večer vám přeji. Krásný večer a budu se těšit příště. Mějte se hezky, nashledanou. Super, super. Takže já v tuto chvíli tedy blížíme se ke konci, přátelé. Děkuji vám, že 60-70 diváků vydrželo až do konce v tuto pozdní hodinu, kdy zítra se jde do práce. Naše sledovanost se neustále zvyšuje, mám z toho obrovskou radost a mohu vás tedy pozvat i na další pořady, které nás čekají. Věřím tomu, že s Pavlínou určitě také budeme vysílat brzo, ale budeme vysílat příští týden den velmi zajímavé vysílání Komu patří voda v České republice, které bude rozdělené na třikrát a budou to tedy 3 hodiny vysílání o vodě. Velice zásadní téma, bude to tedy moderovat můj manžel Ondřej Broš a budeme si tedy povídat o této zázračné tekutině. A potom ten další víkend, 21-22, je tedy volební, ale my jsme ho pojali v rámci tedy láskyplných partnerských vztahů. Budeme mít tedy vysílání s paní Jitkou Bartovou, která je astroložka, bude hovořit o vlastně partnerských vztazích v současné situaci, v současném astrologickém a zároveň transformačním naladění. A 21. si budeme povídat s Vendulou Kociánovou, což je velmi zajímavá terapeutka, taková osvícená a mladá, veselá a kontroverzní terapeutka, která bude také hovořit o vztazích a bude hovořit například na téma, jaké chyby dělají dívky nebo ženy, když se seznamují. Takže na to bych vás ráda pozvala. Ale teď bomba, kde? Ne, dobrý. Perla našeho vysílání, Pavlína, nebo vysílání našeho konání, Pavlína bude mít přednášku na festivalu Miluj svůj život v naší frízóně. Bude to 28.10., takže můžete klidně přijít se podívat na tuto přednášku. Já vám řeknu přesně, jak se nazývá, jaké je téma. Od 15 hodin v naší frízóně na festivalu Miluj svůj život 28.10. v Praze v ulici Omská. Frízóna od toho, že tedy je to zdarma vstup. Od 15 hodin Pavlína Holancová, astrologické aspekty naší republiky. Myslím si, že 28.10. na vlastně výročí vzniku naší republiky rozhodně je to perfektní téma. Jinak v naší frízóně tedy bude probíhat spousta přednášek od 12 až do 17 hodin a také tam bude několik zábavných vlastně programů. Takže můžete se těšit třeba na zákon přitažlivosti, bude tam taky pan Suene mluvit třeba na původ člověka, na klonování mimozemšťany a podobně. Potom tedy Pavlína, pak Ondřej Broš, můj manžel, 7 pilířů s otročením Matrixem a jak z toho ven. A paní laskavá rebelka Lenka, 5 kroků, jak odzbrojit toxické lidi. Senzační přednášky, já sama se na ně velice těším. No přátelé, ještě jsem vás chtěla poprosit, kdybyste náhodou chtěli podpořit naši televizi, tak pod videem najdete transparentní číslo účtu, můžete poslat jakýkoliv příspěvek, pokud chcete, pokud třeba si nemůžete dovolit příspěvek, tak nám dejte like našemu videu, staňte se odběratelem na YouTube našeho kanálu, staňte se přítelem na Facebooku, na našem profilu a budeme tedy moc rádi, když budete sdílet také toto video. Jinak, co se týká tedy našeho transparentního účtu, peníze používáme buď na nákup techniky, protože potřebujeme mikrofony, kamery a podobně, a nebo na práci tedy naší brigádnice na Facebooku a na našem webu, protože už to sami nestíháme, už je toho opravdu hodně, protože opravdu naše televize se velice rozšiřuje. No a dále tedy to používáme, když třeba jedeme na nějaký festival, který je daleko od nás, tak na benzín nebo na naftu do auta. Takže to jsou takové vlastně výdaje, takže vidíte, že to jsou peníze na důležité věci. Ještě jednou tedy děkuji za pozornost, těším se na viděnou u některého z dalších našich vysílání. No a přeji vám tedy, aby rodinné konstelace se staly třeba metodou, kterou zařadíte do svého transformačního repertoáru a pořešíte si třeba své rodinné prostředí tak, jako jsem si na konstelacích pořešila i já. Takže dobrou noc a všem mnoho zdaru v transformaci, ale i v běžném životě.